pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete to? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Haló, slyšíme se, no, zdravím. No, neslyšíme se, zdravím. Pěkný večer. Dobro, také. No, já také vás zdravím, také tebe, Vítku, tebe, Martine. Já se omlouvám všem posluchačům, protože dneska opravdu výjimečná situace, je to kvůli mně. Opravdu nemáme čas to tady řešit, ale pojedeme rychle, pojedeme přes přestávku, budeme se snažit stihnout všechna témata, takže vám přeji všem, pokud možno, krásný, pěkný a chladný večer, protože je strašný pařák, takže doufám tedy, že si najdete chvilku na poslouchání našich informací. Tak zapneme všechny ventilátory, dáme si ledovou kávu, případně ledový čaj a možná nám i zmrzne úsměv nad těmi informacemi, o kterých se budeme bavit v následující hodině a čtvrt do 9 hodin. My jsme se totiž usnesli s VK, že bychom tady dávali od 19.30, ale on po 22. hodině nemůže, to znamená, že to zkusíme příště od těch 19 opravdu včas, nebo několik minut po 19. hodině budou prázdniny, ten provoz na těch silnicích nebude tak intenzivní. A do té míry jako třeba teď v rámci června, když je navíc horko, jsou bouračky a takhle, to znamená, že budeme se snažit opravdu uspíšit. Ale půjdeme na první téma. Doba je totiž těžká, každý si musí nějak vydělávat, zapsat se v těch správných análech a uchopit příležitost zapače si, když se nabízí. Komedianti hrají a zpívají vždy pro režim. Chlastají, ožírají se a veselí se s předními nacisty na večírcích nebo podepisují antichartu 28. ledna 77 v Národním divadle, anebo podepisují různé petice proti nenávisti k imigrantů, anebo se módně přidávají k divadelnickému představení na Václavském náměstí proti Babišovi. Jakoby tu 30 let nekralovala tunelářská politická mafie. Máme několik umělců, kteří se sice režimu dokáží postavit a revoltují, třeba jako Zdeněk Troška, kterému pak náhle přestanou vyhrávat krásné české filmy a pohádky plné dobra, dobroty a skutečné lásky ušlechtilých charakterů takových, na které jsme skutečně zvyklí z našich pohádek, z našich mladých let. A rovněž mu přestanou najednou pršet dotace. Nebo Petr Hanek, nebo Jaromír Nohavica. Každý komediant prostě dělá, jak umí. Někdo si vybere cestu trnitou, někdo pohodlnou asfaltku. V úterý 4. června se na Václavském náměstí opět odehrála další divadelní představení s názvem Milionový chlívek pro demokracii. Opoziční politici typu Miroslav Kalousek, Miroslava Němcová, Jiří Pospíšil, nebo Bohuslav Sobotka a další se potřebují opět dostat ke korytu penězovodů
podvodům veřejných financí pro krmení svojí klientelistické skupiny kmotrů a mafiánů, kteří už mají hlad, ohlodávají kosti a neradi čekají na svou, podle nich zaslouženou, šťavnatou kořist veřejných financí. Andrej Babiš jim prostě zabral místa, o kterých se oni domnívají, že náleží a patří právě a jenom jim. No a tak jedna skupina politických kmotrů a mafie chce vystřídat tu druhou skupinu politických kmotrů a mafie. A proto se jedni prohnaní, protřelí a všemi mastmi a roztíratelnými tuky mazaní mafiáni rozhodli pohnat do ulic herce, zpěváky, scénáristy, režiséry, kulisáky, divadelníky, biletářky a umělce ve všeobecnosti, protože ti mají jedinečný dar v rámci své profese zrežírovat, zinscenovat a zorchestrovat divadelní představení tak, aby vybičovali silné emoce, aby zabrnkali na té správné struny pravdy a lásky a hlavně vzbudili vzdání spontaneity celé akce, protože o to jde v první řadě. Rozumíte, jací si tři neznámí studentíci si vstoupili na Václavák, networkovali se na síti a najednou se jim podařilo dostat na náměstí údajně 100 000 komparzistů, kteří své skandování vyluzují prý naprosto zdarma ještě k tomu. Zázraky se prostě dějí, dotace umělcům se rozdávají a umělci se radují. Jako třeba Jiří Mádl, který prý opovrhuje Andrejem Babišem, ovšem v roce 2016 žebral, škemral a žadonil, to umělce umí, u Andreje o dotaci 7,5 milionů korun, považte, na svůj film, kterou mu Andrej udělil, představte si to. Inu umělci svou profesi odvádí skutečně dokonale. Demonstrace se účastnily například herečka Jitka Čvančarová, herečka Marta Isová, herec a filmař Jiří Mádl, Přemluv bábu, Přemluv dětka, Aspen a tak dále. Eva Josefíková, Iva Pazderková, zpěvák Tomáš Klus s manželkou Tamarou, režisérka Helena Třeštíková, Dominik Hašek, herec Hynek Čermák s manželkou Tamarou, Iva Pazderková, herec Ivan Trojan, herec Petr Vacek, herečka Barbora Hrzánová, anebo také Eva Farná podpořila demonstraci. Do toho dorazila z Bruselu ještě k tomu druhá část auditu, která zjistila, že najednou Andrej Babiš pobírá dotace na Agrofert neoprávněně. Rozumíte, celých 16 let od roku 2004 bylo všechno vždycky v pořádku a najednou shodou okolností čistě náhodně během tohoto divadelního představení na Václaváku dorazí další část z Bruselu. Selské auditorské zprávy do Česka, kterou navíc dostanou hned všechna vybraná média skoro dříve než samotní politici. No, náhody se prostě v Česku dějí. Určitě si nikdo snad nemyslíte, že je to všechno záměr a že se jedná o zoufalou opozici rozpalenou vsteky do běla, že nedokáže Babiše porazit v regulárních volbách, v legitimních volbách a tak se snaží přetavit svůj vstek do předstírané a jakoby spontánní demonstrace na Václaváku. Jak bys VK komentoval tu aktuální situaci panující kolem demokraticky zvoleného Andreje Babiše, kterého prostě volilo zhruba 20 takových Václaváků. Jak bys to popsal? Protože ty si to v tom posledním článku uvedl do, řekněme, širšího mezinárodního kontextu. Ono samozřejmě od 19 hodin automaticky byl publikovaný článek na Aeronetu. Doufám, že tedy ten automat, ten skript ho publikoval. Já to nekontroloval ještě. Takže měl by tam být nový článek a v něm vlastně já uvádím některé zásadní souvislosti, ty, které se dějí okolo Andreje Babiše. Ten přesah je totiž mezinárodní. To, co se děje v České republice, snaha o sundání, sestřelení, svržení vlády Andreje Babiše, je ten samý proces, který před dvěma týdny, respektive můžeme říkat před jedním týdnem, proběhl v Rakousku. Možná jste to sledovali, možná jste to nesledovali, měli jste starosti třeba o zápasy ledního hokeje na odvedení pozornosti, globalisté rádi toto dělají, že pořádají různé sportovní události, aby odváděli pozornost, ale během těchto, řekněme, radovánek na lední ploše, myslím, že to bylo na Slovensku, se hrálo mistrovství světa v hokeji, tak během toho se řítila a padala rakouská vláda. A jakým způsobem? No, pan Štráche, ministr za Svobodné a předseda, no, dnes už bývalý předseda Svobodných a druhý vlastně z jeho politiků, z jeho ministrů, byli přistiženi, respektive byli nahráni na video, jak jednají s dcerou ruského oligarchy a jak v podstatě nabízejí
jakousi spolupráci a ona de facto za určité jakoby protislužby jim nabízí nějaké jakoby všimné úplatky a tak dále. A všechno s jedním jediným cílem, s jakýmsi poskytnutím reklam v rakouském tisku. To znamená propojení na ruské oligarchy. No, v Rakousku to znamenalo okamžitý politický skandál, odstoupení Hanse Strácheho, odstoupení vlastně politiků ze Stranu svobodných z celé vlády, rozpad vlády a demisi, kterou nakonec podal minulý týden, myslím, že to bylo v neděli, teď mi tak opravte, podal Sebastian Kurz a rakouská vláda padla, v Rakousku budou předčasné volby. No a když teď se vlastně díváme na to, kdo to zorganizoval, no tak se ukazuje, že to zorganizovali němečtí novináři, kteří v minulosti byli dokonce hosty na akci Novináři za svobodu v Bruselu, na akci, kterou organizovala Open Society Foundation George Sereši. A teď spojka do Prahy. Co se děje? Přijdou dva dokumenty, dva dekrety, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu ohledně dotací na takzvané ekologické dotace. To byla ta první zpráva. A druhá zpráva, která přišla za několik dnů, je zpráva, že je v rozporu s eurodotacemi na podporu takzvaného zemědělství pro jednotlivé zemědělce a jednotlivé vlastně oblasti výroby v zemědělství. Najednou přicházejí dvě Jobovy zprávy. A v tu samou chvíli se odehrává jedna z největších demonstrací v polistopadových dějinách v České republice. Ta demonstrace podle agentury DPA měla 150 tisíc účastníků. 150 až 156 tisíc účastníků. Agentura DPA má jednu z nejpřesnějších odhadních metod. Používá totiž drony. To jsou v podstatě ten dron letí, má tu kameru a ta kamera pomocí softwaru, inteligentního softwaru na rozeznávání hlav, lidských hlav, s velice vysokou matematickou přesností spočítá aritmeticky s vysokou přesností počet účastníků demonstrace. 150 až přibližně 158 tisíc účastníků demonstrace. To je zdaleka největší demonstrace, která byla od roku 89 uspořádána v České republice. Dokonce převyšuje o 50 tisíc odhadovanou účast na demonstraci v roku 2012 tehdejšího generálního vedení a svazu odborů pod vedením odborové organizace KOVO, která v roce 2012 svolala 100 tisícovou protestní demonstraci proti Nečasově vládě. Tehdy se jednalo o, to si možná pamatujete, dohady ohledně mest a takzvané tripartity. Byla k tomu taková velká demonstrace. No a my jsme se dostali vlastně k informacím v redakci, jaké byly tehdy v roce 2012 náklady. Díky našim čtenářům a také lidem z odborové organizace KOVO, kteří nám dneska poskytli čísla, kolik je tehdy stála organizace 100 tisícové demonstrace v Praze v roce 2012 na Václavském náměstí. Bylo to 5 milionů 870 tisíc korun a nějaké drobné. Takže jestliže vám někdo bude tvrdit, že po 7 letech, včetně růstu inflace, kdy všechny ceny rostou, je někdo schopný svolat na Václavské náměstí demonstraci, která je ještě o polovinu větší, 150 tisíc lidí, a stojí ho to prý 1,3 milionu korun, jak ukazuje transparentní účet neziskovky Milion chvilek, tak zkrátka to není pravda. Ta demonstrace byla financována z jiných, z netransparentních zdrojů. A víme to, protože se o tuto demonstraci začala už zabývat tajná služba.
A to je signál toho, že v Praze se začal odehrávat Majdan řízený z ciziny. To potvrzují konec konců i lidé a účastníci, kteří nám poslali informace do naší redakce a kteří potvrdili, že ještě před zahájením té demonstrace v úterý, když přicházeli na vlastně Václavské náměstí, tak na okrajích stály hostesky a organizátoři, kteří mluvili anglicky a dokonce maďarsky. No a tohleto je věc, kterou zase znají pro změnu účastníci demonstrací na Slovensku. Demonstrací za takzvanou občanskou společnost z minulého roku proti Robertu Ficovi, kde v Bratislavě byli, ono to není tomu, jako to není divu, protože v Bratislavě nebo na Slovensku je spousta občanů maďarské národnosti. Tam to není tak zvláštní, když na demonstraci proti vládě slyšíte někde maďarštinu. Jo, to zase ne. Ale problém je v tom, že jestliže vám někdo rozdává letáky, které na druhé straně mají napsáno print, kde to bylo takzvaně vytisknuto, ten papírový leták, je tam uvedená společnost Petit Press, to znamená vydavatel deníku SME. Samozřejmě, že to může být zakázka, jenom zakázka, nemá to s tím nic společného. Tak my víme, kdo zafinancoval výstavbu největší tiskárny na Slovensku, tiskárny Petit Press. No byla to organizace George Sereše, měli jsme o tom investigativní článek. Takže vy si snad myslíte, že tyhle ty organizace dělají nějací bílí koníci v roli naivních chlapců, kteří založí nějakou neziskovku a zorganizují největší polistopadovou demonstraci v Praze? To jste opravdu tak naivní? Tak to samozřejmě nefunguje. Cílem je svrhnout Babišovu vládu. A proč? Z jakého důvodu? No, je to kvůli tomu, že jak Česká republika, zahraniční politika, tak i rakouská zahraniční politika, tak i všechny politiky, které jsou nyní nastavovány na Slovensku zahraniční, tak i polská zahraniční politika, tak i maďarská zahraniční politika je v posledních letech a v posledních měsících, a to víte všichni, nastavena jako silně proamerická a pro-trumpovská. To znamená, že všechny tyto procesy, které probíhají, tak jsou procesy, v jejichž pozadí stojí globalisté. Snaha o zmenšení vlivu americké zahraniční moci na jednotlivé zahraniční politiky zemí V4 plus Rakouska. Rakousko má výjimečnou pozici v roli V4, jako bychom mohli říct, že to je ve skutečnosti pátý stát V4 nebo V5. Z mnoha důvodů. Ty důvody jsou dokonce historické. Kvůli habsburské monarchii, mimochodem. To znamená princip a koncept takzvané pan Evropy, což je habsburský koncept, který se znova oživuje především s podporou i některých, řekněme, politiku i na české scéně, to by bylo na jinou diskuzi, to je velice komplexní, rozsáhlé téma. Každopádně tenhle ten vliv je přenášen do všech zemí V4 a můžeme o Rakousku říkat, že integrálním členem skupiny V4 nebo nepsaným členem. A všechny tyto procesy, které probíhají v Rakousku, se kopírují a nebo již dříve skopírovaly a nebo se budou kopírovat do dalších zemí. Pokud vidíte, co probíhá na Slovensku v poslední době, znamená minulý rok svržení vlády Andreje, tedy ne Andreje Babiše, pouze občanství, ale svržení Roberta Fica na Slovensku, i když jako někdo říká, že to nebylo svržení, že to byla jenom rekonstrukce vlády, tak v skutečnosti se jednalo o svržení premiéra. On byl donucen odstoupit, nasadit místo sebe náhradníka pana Pellegriniho, ale ve skutečnosti to byla porážka Roberta Fica. A ty důsledky vedly k tomu, že volby na Slovensku vyhrál kandidát Izraelců. Financovaný a především manažovaný společností Aarona Shaviva. To znamená procesy, které budou nyní ovládat Izraelci.
No a Slovensko tedy bylo takzvaně zmajdanizováno, aniž by tedy byla prolita krev. Pokud tedy nepočítáme onu krev pana Kuciaka a jeho přítelky. Oni byli obětováni, aby mohl být tento proces nastartován. A dokonce jste možná už zaregistrovali, je to zpráva ze včerejška, že jeden z obviněných, takto z podezřelých, že prý uvedl, že si vraždu novináře pana Kuciaka objednal nějaký nejmenovaný neurčitý ruský oligarcha, nějaký ruský podnikatel. Samozřejmě, že to může být hoax, může to být dezinformace, může to být výmysl onoho obviněného. Určitě jste to zaregistrovali, je to zpráva ze včerejšího dne. Může to být takzvaně, jak říká Andrej Babiš, může to být účelovka, to znamená nějaký výmysl. Nicméně, kde je řečeno, že to takzvaně není trik nazvaný Casino Royale. To je trik, kdy uvedete veřejnost v omyl, aby následně ona si myslela, že je to trik. A vy, abyste následně mohli udělat svůj cíl, který jste takzvaně povýšili trikem na druhou. To je koncept Casino Royale. Já to ještě jednou vysvětlím. Příklad. Chcete říct někomu, aby si myslel, že to, co říkáte, není pravda, a tím pádem, aby si myslel to, co vy chcete, aby si myslel. Chápete? Tomu se říká Casino Royale. Je to koncept, který tedy vymyslela nebo používala KGB, ale s velkou oblibou ji používá CIA pro svoje zpravodajské hry. A já mám pocit, že právě zpravodajská hra nebo model Casino Royale bylo použito na Slovensku v případě kauzy Kuciak. Společnost si má myslet, že proces, který proběhl jako proces, který měl být nastavený proti onomu konceptu bruselského souručenství. Proto, aby si všichni mysleli, že zatím stojí Američané. Ale ve skutečnosti přesně to chtějí globalisté, aby si to mysleli, že zatím stojí Američané. Koncept Casino Royale. Takže tohleto, co teď právě se ukazuje, by mohlo tomuto odpovídat. To znamená, že najednou teď na konci, po více jak roce, se objevují informace, že zatím prý mělo stát Rusko. Najednou by to změnilo celý narrativ a najednou by všichni řekli bingo, heuréka, vidíte, zase jsou zatím Rusové. A samozřejmě, že to může odeznít dostracená, nemusí se tím ani zabývat a teda. To, co probíhá na Slovensku, je pouze ukázkou toho, že kdokoliv se pokusí dělat nějakou pronárodní politiku, tak je nakonec odstaven. A vy, když se podíváte, s kým se setkal Andrej Babiš počátkem března tohoto roku a kdo se setkal 20. února tohoto roku v Bílém domě s americkým prezidentem. No, v únoru tam byl Sebastian Kurz, podával si ruku s Donaldem Trumpem, o dva týdny později tam byl Andrej Babiš, podával si ruku s Andrejem Babišem a uběhly nějaké necelé 4 měsíce a rakouská vláda padla a česká vláda, Andrej Babiš, taktéž se potácí a je snaha o jejich svržení. A na Slovensku tyto procesy proběhly už minulý rok a byly zabetonovány zvolením nové prezidentky. To znamená, tam už je takzvaně hotovo, bychom mohli říct. Ale kde ještě není hotovo, tak je právě Česká republika, Polsko a Maďarsko. A když se podíváte na všechny tyto země, na 4+1, včetně Rakouska, tak co mají právě společného? No mají jednu jedinou společnou věc. Jejich zahraniční politiky jsou silně proamerické,
silně pro trumpovsky nastavené a silně proti migrační. Ten étos tam je takto daný, je takto nastavený. Takže snaha o rozbití skupiny V4. To je ten hlavní důvod těch demonstrací proti Andreji Babišovi, toho skandálu, té kauzy v Rakousku s tím videem. Proto ty šílené procesy se zvolením nové prezidentky na Slovensku a proto ty demonstrace proti vládnoucí polské straně Právo a spravedlnost v polských ulicích. Je třeba ze strany globalistů, jejich cílem je rozbít vliv amerického zahraničního řízení a vliv Američanů na zahraniční politiku skupiny P4 plus jejich řídící hlavy rakouského domu Habsburg. A tím bychom mohli říct, že máme nakreslený celý komplexní obraz celé kauzy. Andrej Babiš v téhleté chvíli mohli bychom říct, musí být velmi opatrný, aby neudělal žádnou z těch chyb, kterou udělal Robert Fico. Za prvé, musí se poučit od těch úspěšných. Musí se poučit od Nicolase Madura ve Venezuele, který také byl neustále vyzýván, aby odstoupil, demonstrace proti němu řízené ze zahraničí a on odolal. On neodstoupil. No a nakonec se ukazuje, že situaci ustojí, že ji vyhrál, no a Američané se začnou pomalu stahovat. Takže tenhle ten přístup musí být použit i v případě Andreje Babiše, protože on má za sebou velkou podporu celého, řekněme, svého elektorátu, který mimochodem, jenom tak mimochodem, vyhrál evropské volby. To není selhávající, nebo říkají Američané failing a party, nebo selhávající politická strana. Ne, ne, ne. Ta strana vyhrála volby. Opět zase další volby vyhrála. Není důvod k tomu, aby Andrej Babiš odstupoval, když vyhrává volby. Protože kdyby to udělal, tak by udělal stejnou chybu. Brutální chybu, kterou udělal v roce 2010, jistě víte kdo, Jiří Paroubek, který i poté, co vyhrál parlamentní volby, tak rezignoval na svoji funkci. No a rezignoval kvůli tomu, že ČSSD nevyhrála dostatečným rozdílem. Jenom s velmi malým náskokem, myslím, že to bylo asi 2% před ODS a nebyla schopná sestavit koaliční vládu, takže vládu nakonec sestavovala ODS, která tedy Petr Nečas, tehdy předseda ODS, a sestavili oni vlastní vládu. Takže to byla tehdy chyba, protože ČSSD tehdy byla do značné míry poškozená oni materiálem Krakatice, který byl vlastně uveřejněný de facto jako olovo před začátkem voleb, ale znovu problém spisu Krakatice není o tom, že by to byla munice nějak účelově vyrobena. Tím největším problémem spisu Krakatice bylo, že všechno, co tam bylo, byla, je, no a zůstane naprostá pravda. To byl totiž popis útvaru vyšetřování utajené složky o tom, jak je nejvyšší politika tehdejší české politické reprezentace, včetně ČSSD, propojená s mafií. To byl spis Krakatice. To znamená, že to nebyla chyba, že to šlo ven, protože veřejnost se dozvěděla, jak to všechno funguje v politice, ale byla to účelovka, jak by znovu řekl Andrej Babiš, byla to účelovka, protože to opravdu poškodilo tehdy ČSSD, jenže ČSSD se tomu nemohla divit. Protože to prorůstání této mafie a konec konců i články na Aeronetu a tady na Svobodném vysílači pořady to jenom a jenom potvrzují, že prorůstání mafie to není věc posledních několika let pro Boha. To je proces, který běží od roku 89 nebo od roku 90.
To znamená, že všechny vlastně tyto procesy jsou nastavené tím způsobem, že politicky dnes, když někdo chce setrvat ve funkci a chce dělat svoji politiku, tak musí být odolný vůči ulici, vůči demonstracím. Protože není problém se zahraničním kapitálem svolat v jakémkoliv městě Evropy několika stotisícovou demonstraci, no když to financují zahraniční fondy, když to organizují lidé takzvaní profesionální, oni tomu říkají event makers, to znamená tvořitelé události. A tito event makers jsou právě ti mladí lidé vystudovaní na Sorosových školách, na Sorosově středoevropské univerzitě. Máme několik jmén těch event makers, co oni v podstatě dělají, jak vlastně říkají, jak má být sestavená demonstrace, kde mají být postavené vlastně reproduktory, aby to všichni slyšeli, mají na to speciální vlastně manuály, manažují tu demonstraci, rozdávají transparenty, vyvolávají hesla a tak dále a tak dále, koordinují vysílačkami mezi sebou takzvané jednotlivé části demonstrace rozdělené na kvadranty. Takže to je vysoká škola takzvaných barevných revolucí a tohleto všechno se učí na Sorosově středoevropské univerzitě. Jak dělat demonstrace, jak svrhávat vlády, to se učí u Soroše na jeho školách. Opravdu. Oni mají semináře, oni mají diplomové práce na to, jak provádět, jak nejlépe by měl pracovat event maker, člověk, který tvoří události. No a to nestojíte potom proti definovanému nepříteli. Ten nepřítel je neviditelný. Toho nevidíte. Ten je někde schovaný, skrytý, ale dokáže dostat na Václavské náměstí, na náměstí 150 tisíc lidí. Dokáže to SPD? No nedokáže. A dokáže to ODS? Nedokáže. Dokáže to TOP 09? Nedokáže. Ale neziskovky ano. A to si říkáte, že ti mladíčci v těch milionových chlívcích a se na ně podíváte a oni vypadají jako, že jim ulítli včely, že neví, která bije, že oni jsou ti organizátoři. No, to byste snad museli být naivní. Jestliže neziskové organizace jsou schopny svolat větší demonstrace, než jsou odboráři, za oficiálně desetinu toho, co to stojí odborové svazy, které musí všechno zaplatit, snad s výjimkou právě těch zmíněných autobusů, co si platí jednotlivé místní organizace sami, tak jinak všechno musí platit vlastně odbory jako centrála tyto demonstrace a, jak říkám, 11 milionů korun. Tehdy v roce 2012. A 100 tisícová demonstrace. A takže pokud se podíváte vlastně na ten článek na Aeronetu, na ten poslední, tak tam vlastně vidíte i odkazy na ten transparentní účet milionu chvilek a vidíte tam, že tam od 1. května do dnešního dne, to znamená takový ten předěl, ten most, jaké jsou tam obraty, protože ty demonstrace se dělají s nějakým předstihem, že se kupujou a nakupujou vlastně materiály a tak dále, tak je tam vlastně obrat jako odvod, že odešlo 1,3 milionu korun. No a od nového roku, od prvního, je to tam někde okolo 4 milionů jako příjem a odvod někde okolo 2 milionů, nebo 2,3 od 1. ledna. To znamená, že i kdybychom to počítali od 1. ledna, tak to není ani pětina nákladů, která by byla potřeba na zrealizování té úterní demonstrace. To znamená, znovu se ptáme, kdo to financuje? No a to můžeme jenom odhadovat, to je věcí třeba tajných služeb, aby to zjistili, aby se tím začali zajímat, nebo o to zajímat, ale každopádně, že jestliže máte svědectví a svědecké výpovědi a slyšíte angličtinu a slyšíte maďarštinu při z úst pořadatelů, kteří rozdávají vytisknuté materiály proti Babišovi, no tak tím by se rozhodně měla zabývat tajná služba, protože se jedná o státní převrat, o pokus ovlivňování politických procesů ze zahraničí. A je to tu znovu.
jako to v roce 2014 byla americká ambasáda, která organizovala skrze ne, ale vlastní síly, to je důležité, oni to nikdy nedělají přes vlastní síly, tam nebude stát nějaký Mr. John, který bude tam řídit a tady bude mít americkou vlaječku v klopě a bude říkat, já jsem z americké ambasády, já tady řídím demonstraci proti Miloši Zemanovi, no proboha, takhle to nefunguje. To funguje tak, že oni pověří české zaměstnance, české spolupracovníky té ambasády, poradce, sympatizanty ambasády. A oni to potom svým jménem takzvaně dělají. Oni jsou ti event makers. Takhle. No a my jsme to tehdy jako první přinesli tu informaci. A do dneška za to máme nasazené čertovské rohy. Nás za to nenávidí. Myslím jako Aeronet, že jsme to odhalili. No ale myslíte, že od té doby oni už to tak nedělají? A dělají to pořád. Právě v úterý naposledy to udělají zase úplně stejně. Zase jsou tam cizinci. Zase mluví anglicky, zase mluví cizími řečmi, jako je maďarština, zase rozdávají věci a materiály a vlaječky a transparenty proti Babišovi. Vezměte si, tady máte. A co potom? A kdo potom dělá tu politiku? A odkud se potom dělá ta politika? No dámy a pánové, globalistická politika se dělá z ulice. No a co je to ulice? Dělat politiku z ulice? Kontrolní otázka. No já vám to řeknu, co to je. Teď se raději posaďte, ať to s vámi nepraští. Ten, kdo dělá politiku z ulice, tak dělá přímou demokracii. Systém přímé demokracie. SPD. To je přesně to, co prosazuje hnutí SPD. A to je chucpe. Protože přesně takhle, dámy a pánové, vypadá přímá demokracie. Když lidé zorganizovaní ze zahraničí zaplní celé Václavské náměstí a chtějí svržení vlády. To je přímá demokracie. In action. V akci. To je realita. Proto znovu opakuji, a teď bude přesah. Zase na nás budou nadávat, že o tom mluvíme, ale chápete? Alternativa globálně pojatá, to znamená, že máte alternativu v této zemi, v jiné zemi, česká alternativa, polská, rakouská, německá, americká a tak dále, to znamená globálně pojatá alternativa, má jeden velký, obrovský problém. Nejsou kádry. Protože kdyby byly kádry, tak by se nemohlo odehrát to, co se odehrálo před dvěma dny v Poslanecké sněmovně. My se k tomu ještě dneska také dostaneme. Usnesení iniciované ze strany SPD, odsuzující ruské veterány, což něco naprosto neuvěřitelného ve chvíli, kdy již 25 let, dámy a pánové, Ukrajina vyplácí svým veteránům a účastníkům československé okupace z roku 68 speciálně navýšené výsluhové důchody za účast ve válečném a vojenském konfliktu a mezi seznam těchto konfliktů patří operace Dunaj, to znamená obsazení Československa státy Varšavské smlouvy nebo armádami Varšavské smlouvy v roce 68. Takže Ukrajina vyplácí a uznává veteránské statusy svým vojákům z roku 68 v Československu úplně normálně. A nikdo z těch politiků v té Poslanecké sněmovně to vůbec neví, nebo si to ani nezjistil, a potom přijmou usnesení a jsou všem pro smích, jsou všem pro naprosté, tupé debily, ze kterých se chce člověku zvracet. Protože každý přece ví, že všechno to, co proběhlo v roce 68,
byl přichystaný a připravený proces řízení, který byl daný a byl daný tím, že politické procesy v Československu řídilo tehdy nejvyšší předsednictvo ústředního výboru KSČ, které nesouhlasilo s pravicovou politikou Dubčekovy vlády a nesouhlasilo s takzvaným, oni tomu tehdy říkali, projekt Vltava. Pokud nevíte, co to je projekt Vltava, asi nevíte, co je to. To byl tajný materiál ještě tehdy Smrkovského vlády na privatizaci v Československu, která měla být zahájena 1. ledna 1970. Podíleli se na tom rakouští specialisté z Výzkumného ústavu pro ekonomiku ve Vídni, to znamená Smrkovského projekt na privatizaci. Tak to byly ty samé procesy, které přišly v roce 90 po takzvané sametové revoluci. Takže tehdy komunistická strana, část KSČ, vedení ústředního výboru, nechtělo připustit realizaci projektu Vltava, protože by se jednalo o odchod od budování socialismu tvrdému kapitalismu, znamená převádění a privatizace velkých československých podniků do soukromých rukou. No, proto byla vystavená stopka. No a ta stopka byla vystavená nikoli z Moskvy a nikoli v Leonidem Brežněvem. Brežněv nechtěl vojenský zásah v Československu. Jenže pozor, byl přehlasován v prezidiu nejvyššího sovětu sovětskými válečnými jestřáby, především z generálního štábu sovětské armády. Byl tehdy přehlasován. Brežněv byl jediný, který byl proti tehdy při hlasování. To bylo začátkem srpna. Takže ve chvíli, kdy přijde zvací dopis od členů ústředního výboru do Moskvy, od té chvíle má Brežněv svázané ruce. Musí vyslat armádu do Československa. Já nepředpokládám, že politici poslanecké sněmovně, že vůbec tohleto by chtěli o tomto hovořit, že o tomto vůbec mají nějaké tušení, nějaké povědomí. Oni jsou pouze schopní se postavit za stůl, přihlásit se pod nějaké usnesení a začít útočit na sovětské veterány, který dneska je 70, 71, 72 let a mají několik posledních let života. Ruští muži se dožívají, jenom co jsem se díval, střední věk dožití ruských mužů je katastrofální, 68 roku. Ženy 72, ruské ženy. To znamená, že mnozí z těch vojáků jsou dávno po smrti. Ti vojáci, kterým bylo 19-20 let v roce 68 a jako čerství odvedenci základní vojenské služby byli nasazeni v Československu sovětské armádě, tak už dávno jsou po smrti. Mnozí z nich, mimochodem. No a místo toho, aby politici na alternativě si uvědomili, že pokud se přijímají nějaká usnesení, tak musí mít hlavu a patu, tak na to se dneska jakoby nehraje. To znamená, že procesy, které probíhají i na alternativě a v alternativních stranách, jsou procesy, které jsou nakonec v konečném důsledku globalizovány. To znamená, jestliže děláte procesy, které jsou v roli užitečných idiotů ve prospěch globalistů, tak je to úplně stejné, jako kdybyste dělali tyto procesy vědomě. Protože na tom nezáleží, jestli to děláte vědomě ve prospěch globalistů, anebo nevědomě ve prospěch globalistů. Ten výsledek zůstává úplně stejný. A já jenom tady to jakoby tím ukazuju, že procesy, které probíhají okolo Andreje Babiše, jsou procesy de facto poziční zákopové války, která se nedá vyhrát ze dne na den, ale musíte nepřítele takzvaně vyudit, musíte ho vykouřit a musíte ho vyhladovět. To znamená, oni se budou snažit a snažit a snažit a snažit pořád a pořád a ono to pořád a pořád a pořád nepůjde a vyhraje ten, kdo tady tu poziční válku vyhraje, tedy vydrží vést tímto způsobem, co nejdále. Kdo k tomu má lepší předpoklady?
To znamená ten, kdo má podporu voličů, anebo uřvaná ulice placená ze zahraničí. Kdo má větší podporu? No já bych očekával, že ten politik má větší podporu, když vyhrává volby, včetně těch posledních, nedávných, a má takové velké vítězství z roku 2017. No, jenže, jak říkám, Andrej Babiš není politik, on je businessman, takže on bude všechny kroky dělat podle toho, co bude vyhovovat jeho Agrofertu. No a já se obávám, že pokud by zastavení dotací a všechny ty sankce, které mohou přijít proti Agrofertu a tak dále, se postupně nakumulovaly a naakumulovaly, tak situace může dojít do té míry, že Andrej Babiš si řekne, tohleto už mi ekonomicky za to nestojí, abych kvůli politice, že to v uvozovkách myslím s tou Českou republikou dobře, křišťálově, tak mi to za to nestojí, abych v té politice vůbec dál byl. A může si usmyslet a říct, já odstoupím a já tam dám za sebe někoho jiného, jako si usmyslel Robert Fico na Slovensku. Jenže to by byl konec hnutí ANO, stejně jako odstoupení Fica z premiérské pozice znamená konec Smeru, velmi pomalý konec, protože to není tak ze dne na den, ale pomalý úpadek, pomalu. A pokud by k takovému procesu došlo, tak hnutí ANO končí, protože hnutí ANO je stranou jednoho muže. Hnutí ANO rovná se Andrej Babiš. Když Babiš odejde, hnutí ANO končí. Postupně se rozdrolí, postupně padne. Už tam nebude ten drive, nebude tam ten náboj toho vůdčího elementu. No a konec konců to samé platí přece jenom i o SPD, protože kdo volí SPD, volí Tomia Okamuru. Když Tomio Okamura by odešel, založil by jiný subjekt, tak SPD se znovu rozpadne, jako se rozpadnul Úsvit, když Tomio Okamura odešel. Úplně stejně, jsou to stejné procesy. To znamená, jsou to všechno strany jednoho lídra, jednoho muže. To má určité výhody, ale právě to má i jednu právě tu nevýhodu, že jestliže padne lídr, padne celý politický subjekt. To je jedna z největších nevýhod takzvaných one man parties nebo stran jednoho muže. Takže na to si musí tady ta hnutí a tady ty strany dát velký pozor. Andrej Babiš doufám ví, že proti komu stojí. Je to George Sereš. Jsou to organizace, které jsou napojené na jeho neskutečně nekonečné a neomezené fondy, ať už je to Open Society, anebo jsou to různého trusty a trustové organizace, o kterých jste v životě ani nevěděli, že vůbec existují. Zkrátka pumpování peněz do organizací a placení různých takzvaných titulů a poskytování různých event makerů v jednotlivých evropských zemí, aby to takzvaně v té ulici, na té ulici tu přímou demokracii, aby ji zmanažovali. To znamená znovu, musíte být velice opatrní před politickými stranami, které jako propagují přímou demokracii. V přímé demokracii vyhrávají ty strany, které umějí nejlépe zmanažovat ulici, dámy a pánové. No a já si opět rejpnu. Umí SPD zmanažovat ulici? No to jsme viděli před měsícem na tom volebním setkání v Praze na Václaváku. Těch 1874 účastníků demonstrace. Opět, to je informace od DPA. Takže to je přesná informace. Dokonce s přepočtem na jednoho člověka. 1874 účastníků dokázala svolat na Václavák SPD. To znamená, to je hodně málo. No takhle nelze dělat s takhle málo lidmi přímou demokracii. Navíc tam byli přeřváni tou hlukovou olympiádou. To si možná pamatujete, jaké měli problémy. Takže SPD nemá patent na řízení a manažování přímé demokracie z ulice, protože to nebude umět. Přímou demokracii SPD v ulici nevyhraje. Nikdy. Tam vždycky zvítězí tyto
globalistické strany, které jsou řízeny eventmakery. Já nevím, jestli by ta demonstrace dokázala přeřvat 150 tisícový dav, který tam byl v úterý. A kdo to zařídil? Komu to máme věřit? Panu Mikuláši, jak on se jmenuje, Minářovi? Mikuláš Minář, ten mladík, že on to dokázal, tomu máme věřit? No v tom případě potom je geniální. V tom případě je nejlepší manažér všech volebních kampaní v celé Evropě. Tolik lidí nikdo nedokáže do ulic dostat. A tomu máme fakt věřit? No jistě, že ne. On je pouze dosazený, aby dělal takzvaně hlavu neziskovky. Ale ty procesy jsou řízeny ze zahraničí. Naprosto zjevné. Včetně různých plateb, včetně organizací, včetně managementu a tak dále a tak dále. Je to naprosto zjevné, protože to, co proběhlo v úterý na Václaváku, nebylo možné zaplatit za 1,3 milionu korun. To je naprosto vyloučené. Pro boha, jenom zvuková aparatura pro ozvučení Václaváku vyjde za půjčení a spolu s mixážními pulty a s lidmi, kteří to obsluhují, na 700 tisíc korun na jeden den. To stojí. Zase jsme zjišťovali cena, kalkulace. 700 tisíc, jenom aparatura. Pro boha, tohle to vyprávíte dětem v mateřských školkách, že můžete zaplnit Václavák a zorganizovat ho za 1,3 milionu korun, pro boha. Takové chucpe. Takže znovu, já jsem se díval mimochodem i na video pana Antonína Baudyše, bylo velmi zajímavé, kde on vlastně říkal, co se stane, když bude svržena Babišova vláda, ale mám takový pocit, že se asi nechal inspirovat v jednom z mojich pořadů, asi před půl rokem jsem o tom hovořil, nevím, možná, že ne, možná, že na to přišel sám, což by bylo skvělé, kdyby na to přišel sám, ale já jsem o tom hovořil přece, že kdokoliv volá po svržení Babiše, to znamená říká A, musí se zeptat i na B, kdo přijde místo něho. A to si jistě pamatujete, že o tom jsme hovořili už velmi, velmi dávno. Tady na Svobodném vysílači možná někdy minulý rok, nevím, kdy to bylo, už, no, možná hodně, tři čtvrtě rokem určitě, minulý rok. Takže jsme to vysvětlovali tady. Kde je ta hrozba? Že místo něho přijde někdo, kdo bude tisícnásobně horší, než je celý Babiš. A ty varianty, o těch jsme tady taky hovořili. To jsou lidé jako Miroslav Kalousek. To jsou lidé jako šéf a lídr velice ambiciozní Ivan Bartoš jako šéf Pirátské strany. To jsou lidé jako pan Fiala, šéf ODS. To znamená, tam je mnoho kádrů, kteří můžou dělat tu premiérskou pozici a budou se zaštiťovat o ním demoblokem, demokracií a tak dále a tak dále. Ale nebude to fungovat do chvíle a do té doby, pokud Andrej Babiš si uchová tu svoji politiku, kterou on dělá. To znamená tu politiku, která je silně prostě zoufalé, opravdu populistická. To znamená zvyšování peněz důchodcům, ti to ocení, že mají o tisícovku navíc, já nevím, různé slevy na dopravu a na ježdění někde po nějakých tramvajích a tak dále, to lidé také ocení. No ale už třeba neocení to, že se neustále třeba živnostníkům zvedají odvody, špiclování, různé EET, všude nastavené, všude nahoře dole, úplně už pomalu, já nevím, co někde u stánkařů už mají být dokonce i EET a tak dále. A všechno je to jako zaštítěné tím, že aby prostě byl dobrý přehled o tom, jak kdo prodává. A potom přijedete na odpočívadlo na Folmavě, tam takhle kousek dále přijedete do Česka a přijde za váma vrchní nebo hostinský a řekne, a zdravíme, tohle co dáte si, a tak co, dáme to dneska bez papírku nebo to dáme s papírkem? No a tím je to dané, dámy a pánové, vlastní zkušenost. No. Chápete, takže ten systém je vždycky nastavený tak, jakým způsobem ta společnost je schopná reflektovat, jak se mu říká, sociální požitky, které poskytuje stát, a ve vztahu k tomu,
kolik peněz do toho takzvaně občané odvádí, to znamená na daních a na poplatcích a na odvodech a tak dále a tak dále a tak dále. A když se to těm podnikatelům nevyplatí, tak to zkrátka realizovat nebudou. To znamená, že takzvaný ten strašák, ten jestřáb, který tam čeká někde, tak de facto jakoby jenom k smíchu a není realizován. To znamená, oni se na to úplně vykašlou a lidé nemají ani důvod si třeba tu účtenku říkat, se znají mezi sebou, řeknou si, on mi tady dává tohle, já mu dávám tržbu a my nepotřebujeme, aby se nám do toho někdo vrtal. No, takže takovej ten systém je nastavený samozřejmě. No tak když tam přijde nějaký kontrolor, no tak to potom mají potom radost, že jo, to mají potom vymalováno a pokuty a tohleto a sankce a tak dále a tak dále. Já jenom chci říct, že Andrej Babiš dělá velmi silně populistickou politiku, která ovšem zkrátka má v těch volbách velkou podporu, lidé to oceňují, no a tomu se říká demokracie. Ta demokracie je definovaná u voleb. No a jestliže lidé chtějí více EET a jestliže chtějí více přerozdělování, no tak to budou mít. Ale my nemůžeme podporovat procesy, které se nazývají barevné revoluce. Alternativa nesmí tyto procesy podporovat, protože z barevných revolucí nikdy svoboda nevzejde. Kdyby Andrej Babiš byl odvolán, kdyby jeho vláda padla, k moci se dostanou ti, o které bychom si už vůbec ani kolo neopřeli. To znamená různí Babišové, kteří dnes kontrolují procesy, by byli nahrazeni různými Kalousky, různými pirátskými Bartoši, různými Fialy z různých ODS, různými Pospíšili z TOP 09 a tak dále a tak dále. Takže politické nastavení, řekněme, dnešních procesů v České republice je nastavené pouze tak, jak vyplynulo z voleb, a existuje skupina lidí a skupina mocných, kteří chtějí tyto takzvané demokratické a plebiscitní procesy nahradit procesy přímé demokracie. To znamená demokracie realizované z ulice. A to je ta největší facka do volebního programu jedné politické strany v parlamentu České republiky. Víte které? Protože přímá demokracie bude produkovat přesně tyto procesy, které jsme viděli v úterý tento týden. To znamená, ten hlas toho národa bude přeřván, bude přebarven a bude překreslen ze zahraničí financovanými neziskovkami a nahnanými desítkami tisíc ochotných, schopných a všeho schopných demonstrantů. Zkrátka, jestliže nemůžete s nepřítelem bojovat jeho mistrovskými zbraněmi, to je zase takové to japonské přísloví, které zní, že bez ohledu na to, že zemědělec nemůže porazit samuraje sebelepší katanou. No, jenom volně přeloženo. Je to kvůli tomu, že katana je nástroj samuraje. To je jeho mistrovský nástroj. Když tento nástroj si vezme zemědělec, tak nejenom, že s tím mečem nikoho neporazí, ale de facto ten meč mu přivede likvidaci jemu samotnému. Proti němu bude obrácen. No a tohleto samé je právě s přímou demokracií. Abyste mohli jako alternativa ovládat a kontrolovat procesy přímé demokracie, protože přímá demokracie je takové lepší, hezčí označení pro demokracii z ulice. To je jedno a to tež. Ale říkat, my chceme demokracii z ulice, to zní tak trochu jako bulvárně, zní to trochu jakoby jako lůza nebo tak nějak podobně, takže oni to nepoužívají, to značí, oni říkají, že to je jako přímá demokracie, ale ve skutečnosti je to jedno a to tež. No ale jestliže alternativa neovládá
procesy přímé demokracie, tak přece by neměla je vůbec propagovat a neměla by vůbec ani chtít se o ně snažit. Protože to je potom jako něco podobného, jako kdybyste chtěli jít s tím mečem proti samurajovi a de facto byste s tím nástrojem tak blbě manipulovali, že byste tu čepel obrátili proti sobě a šli byste proti samurajovi. To je úplně stejný nesmysl. Takže já opět doporučuji podívat se v těch záznamech na YouTube, na tu obrovskou demonstraci z úterý, abyste se na ní podívali a dali si ji potom do srovnání a do porovnání s demonstrací SPD. A doufám, že mnoha lidem z vás, kteří nás teď posloucháte, dojde to šokující zjištění, co to znamená přímá demokracie a jak nebezpečný proces, jestliže se dostane do rukou globalistů, to je. Protože oni, a to je zjevné, umí proces přímé demokracie ovládat a manažovat naprosto dokonale. Na toto si musí dát pozor nejenom SPD, ale i Andrej Babiš a všechny politické strany, protože oni opravdu umí globalčiky kontrolovat ulici nejlépe ze všech. Nikdo neumí dělat barevné revoluce a nikdo neumí prosazovat politiku z ulice tak dobře jako oni. Takže já bych to tím ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, mluvil jsem hodně dlouho, ty k tomu také něco řekneš a doufám, že ještě stihneme jedno téma do 21. hodiny. Ano, určitě stihneme další téma. Já jenom několik věcí k tomu, co jsi postupně říkal, já jsem si poznačoval v bodech pár slov, jenom k čemu se bych se měl vrátit, abych to nějakým způsobem rozvedl nebo uvedl i na faktickou rovinu, protože mám tady první věc ohledně, nebo určitě si vzpomínáme na kauzu těch červených karet proti prezidentu Zemanovi 17. listopad 2014, myslím, že to bylo, kdy na té transportní krabici České pošty byl uveden adresát jednak tedy americké velvyslanectví, a jak to bylo rozklíčované potom, a jednak Šárka Kadlecová, bývalá aktivistka a zaměstnankyně amerického velvyslanectví. 2009 pracovala na ministerstvu zahraničí, 2010 učitelka angličtiny a umění ve Vídni, to je ta Vídeň, tam mimochodem taky, jednak tedy v Praze a jednak i ve Vídni, expozitura FBI. Mezi lety 2011 až 2013 byla učitelkou jazyků na americkém velvyslanectví v Praze a od roku 2010 pracovala v neziskovce Injustitia, nebo Injusticia, tak, Kláry Kalibové. No a tuto operaci s krycím názvem Red Square, čili Rudé náměstí, tak spolu s americkou ambasádou a Šárkou Kadlecovou spolupořádal i Tomáš Přikryl, myslím, že se jmenoval, ano, Tomáš Přikryl, ten podepsal po prvním prezidentském kole v lednu 2018 výzvu 19 mantinelů v rámci těch prezidentských voleb, 19 mantinelů, Janečkovy rekonstrukce státu. Tak to je přesně ona, to podepsal třeba i Petr Dořák, ředitel České televize, tuto výzvu a tak dále, to znamená, že to je pořád tatá Šparta. No, pojďme se vyprávět na to Slovensko jenom ve stručnosti, protože si vzpomínáme právě po vraždě nebo nalezení mrtvoly Jana Kuciaka s Martinou Kušnírovou, myslím, že to bylo 25. února 2018 a za týden v pátek 2. března 2018 se konal pochod k úřadu vlády. No a organizátoři tohoto pochodu byli manželé Petr Naď a Katarína Naď Pazmány. A Petr Naď je projektovým manažerem nakladatelství Petit Press. A už jsme zase u Petit Pressu, stejně jako tady v České republice. Tedy lidé z tohoto nakladatelství Petit Press se pohybují okolo deníku SME. Jaká náhoda? Dál se toho pochodu v pátek 2. března 2018 zúčastnil Lukáš Fila, to je zase šéfredaktor deníku N, stejně jako Marek Chorvatovič, vedoucí editor deníku N, který opakovaně vystupoval v českých médiích s komentáři o Slovensku v rámci určitého nastavení a informačního procesu, který měl mít přesah právě do České republiky. Známe potom spojku George Sereše na Slovensku novináře Ondreje Starinského z deníku N, který od roku 2005 pracoval v nadaci Otevřené společnosti na Slovensku, nejprve jako koordinátor soutěže Novinářská cena a potom manažer mediální
vzdělávacího programu, krátce figuroval taky v nadaci Petit Academy, už jsme zase u toho Petit Press, Petit Academy. Dál ty protesty spolupořádala Beata Balogová, šéf-redaktorka deníku SME, Martin Milan Šimečka, klasika, publicista z deníku N, Arpád Soltéž, noviny SK, Christopher Deloyer, tajemník mezinárodní nevládní organizace Reportéři bez hranic, mimochodem, třeba tomu vtisknout mezinárodní publicitu, samozřejmě angličtina a tak dále, no a nebo herečka Petra Polnišová i Táňa Pauhofová, které se mimochodem podílely na kampani Ivety Radičové, tvrdé stoupenkyně organizací George Sereše na Slovensku. Ona je právě založila tu organizaci Open Society Fund Bratislava na Slovensku právě. Jo? Pravou rukou George Sereše mimochodem je Marcelo Fabiani, toho bychom taky neměli vynechat. Je to jeden z architektů oranžové revoluce na Ukrajině v roce 2004. Marcelo Fabiani se objevuje všude tam, kde padají vlády, padají režimy, jezdí po světě, pomáhá koordinovat ty facebookové crowd eventy, on se jmenuje crowd event, nebo event, to je event makers, to jsou ti vyrávěči, jak si říkal VK, tak to je crowd event, jako davové scény, davové události v ulicích, oni to vlastně koordinují, právě mají přesně ty určité manuály a postupy, jakým způsobem to koordinovat na sociálních sítích. No a například v lednu 2018 organizoval v Moskvě a v Petrohradě demonstrace Alexeje Navalného taky. No a on se, ten Marcelo Fabiani se objevil na Slovensku po vraždě Jana Kuciáka, kdy bylo jeho těno zajištěno v tu neděli 25. února 2018 ve 22:30. Takže to je jedna věc. A poslední věc, ten Milion chvilek pro demokracii, dvouletky Praha 10, Strašnice, tak předsedou je samozřejmě Mikuláš Minář, to víme, Koněvova ulice, Žižkov, Praha 3. Mikuláš Minář, předseda této organizace, který je svolavatel, je studentem filozofie a bohemistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. No a zabývá se filozofickými úvahy o lidských právech a migraci, jak je uvedeno na serveru Encyklopedie migrace. Takže to je skutečně skvělý předpoklad pro vedení neziskovky organizující protesty v ulicích a ke svolání 150 tisíců zhruba lidí. To je úplně skvělé, kolik takových studentů máme a jenom jedinému se podaří svolat takové masy lidí. Opravdu je to jasné. Členy představenstva jsou Benjamin Roll, který studuje evangelickou teologii na Evangelické teologické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, no a Martin Vrba. Takže to jsou jenom střípky těch informací, abychom si tedy jaksi doplnili ty naše informace nebo nějakou, řekněme, informativní hodnotu těch věcí, které se odehrávají, že to má opravdu souvislost, máme to podpořené jmény, vazbami a tak dále. Ale pojďme na další informaci, ještě stihneme. Česko přijme 40 tisíc migrantů z Ukrajiny. Právě o tom rozhodla česká vláda na základě podnětu zahraničních montoven v České republice, které nechtějí českým dělníkům navyšovat mzdy. Ty by se prý začaly pomalu blížit těm německým. No a to přece nemohou v české kolonii a v českém protektorátu Böhmen und Böhmen dopustit. No a pod tímto skandálním rozhodnutím je podepsaný Tomáš Petříček. Kvůli vydávání pracovních víz dojde k navýšení počtu pracovníků na českých konzulátech na Ukrajině. Do jaké míry prohloubí tento příliv laciné pracovní síly VK do České republiky už tak přemrštěné ceny na trhu s nájemním bydlením, kdy situace už teď není v Česku únosná. V Berlíně například uvažují o vyvlastnění majetku realitních koncernů, které vlastní desítky tisíc bytů, také tam uvažují o zmrazení nájemného, protože bodejť by ne, když všechny byty se nestaví pro Němce, ale pro krymigranty a Němci potom nemají kde bydlet. Ale jak se toto rozhodnutí odrazí v Česku? No, odrazí se především tím, že bude to jakýsi lakmusový papírek na českou společnost, kde se ověří takzvané, můžeme tomu říkat, Heidrichovo pravidlo. Pokud nevíte, nebo, no, ano, můžeme, Heidrichovo pravidlo. Reinhard Heydrich právě řekl, když nastoupil na pozici protektora v protektorátu Čechy a Morava, tak řekl, že český dělník potřebuje hlavně dát a nechat nažrat. Takhle. A že když tohleto dostane, tak ohne hlavu a maká.
Já bych to parafrázoval, že po té, co bude zahájen tento projekt, to znamená nasunování gastarbeiterů do České republiky v takovýchto ohromných počtech. Pozor, těch 40 tisíc je kvota na jeden rok, dámy a pánové, aby to zase nebylo bráno, že takzvaně z jedné vody na čisto jednorázovka hotovo. Ne. V této chvíli Česká republika přijímá kvótu 19 500 žadatelů o pracovní povolení z Ukrajiny každý rok. Každý rok 19 500, rok co rok, ale teď to má být od příštího roku, nebo dokonce už od září, od kvartálu, to má být navýšeno na 40 000 měsíčně z Ukrajiny. A jestli se ptáte, že kolik jako je volných míst a tak dále v České republice, no tak Hospodářská komora České republiky uvádí, že v České republice je dlouhodobě neobsazeno něco okolo 500 tisíc pracovních míst. Zhruba plus minus autobus, to číslo se pohybuje někde od 470 tisíc k 515 tisícům, ale mluvme o čísle zaokrouhleně 500 tisíc. To znamená 500 tisíc volných pracovních míst. Tohle to říká Hospodářská komora České republiky. Jenže já, když jsem se díval na strukturu, to znamená strukturovaný výčet těch volných pracovních míst, tak tam je to uvedeno jenom neurčitě, to znamená oblast výroby. No pro boha, dámy a pánové, co to je oblast výroby v průmyslu? No, výroba v průmyslu to může být ve zbrojovce, někde budete zametat piliny od soustru. No a je to výroba, že jo. Je to nekvalifikovaná práce. No ale výroba může být i vysoce precizní, velice kvalifikovaná, třeba nástrojař, anebo to může být člověk, který obsluhuje třeba CNC stroje, například ve výrobě, ve strojní výrobě. A nebo to může být ve výrobě, já nevím, třeba potravy. A nebo to může být ve výrobě, já nevím, ve dřevozpracujícím průmyslu a tak dále, a tak dále. To znamená, tam to není definované. No ale jednu věc víme, a víme tu skutečnost, že se jedná v drtivé většině případů, dámy a pánové. Možná můžeme říkat 98%. Nějaké výjimky, jako vysoce vzdělaní lidé, tam se také najdou, kardiochirurgové a tak dále. Ano, najdete je tam, ale drtivá většina těch pracovních míst jsou dělnické profese, kde zaměstnavatelé nabízejí jenom minimální mzdu. A těch míst, takovýchto míst v České republice je 500 000. A nikdo z českých občanů naprosto logicky, dámy a pánové, naprosto logicky a oprávněně, nikdo na nich nechce pracovat na těchto pozicích z českých občanů, naprosto logicky. To se nevyplatí, to se vám dokonce nevyplatí ani vstávat ráno z postele do takto mizerně placených prací. Ale někdo ta místa musí zalepit, někdo se tam musí objevit. Takže oni udělají co? Oni jdou na vládu, majitele těchto fabrik, což jsou nadnárodní koncerny v drtivém počtu případů, to jsou montovny a tak dále a tak dále. Oni jdou na vládu a tam prolobují skrze své lidi takzvané zvýšení kvót pro příjem a nasunování zahraničních gastarbeiterů do České republiky. No a odkud se nejlépe nasunují takzvaně migranti kvůli práci, to znamená pracující migranti, odkud? No nejlépe samozřejmě z Ukrajiny. No a musíte si uvědomit jednu zásadní věc. Já jsem se třeba díval i v diskuzích, a díval jsem se i na Aeronetu v diskuzi a díval jsem se i na ještě na mainstreamu, protože byl podobný článek, byl na Lidovkách, tak jsem se na to díval, na ty reakce, na ty diskuze a tam zaznívají velice nebezpečné názory, které si musíme rozebrat. Jenom velice rychle, máme málo času. Tam se prostě objevují názory, že přece to nejsou migranti, že jsou to prostě jakoby slovanští přátelé, podobná rasa, to znamená, jsou to Slované, jako jsme my Češi, jo, a že přece to nevadí. No to je sice pravda, ale je to nebezpečný a chorobný postoj českého obyvatelstva. Proč, z jakého důvodu?
Protože tohle to, co probíhá, dámy a pánové, to nemá nic společného s tím, jestli ti gastarbeitři jsou z Ukrajiny anebo ze Saudské Arábie. Tady jde o něco úplně jiného. Jde o to, že vy tímto způsobem souhlasíte s indukcí chudoby a s indukcí nízkých pracovních mest do své vlastní země. Uvědomujete si, co by se stalo, kdyby na tyto kvóty vláda, která by byla pronárodní, nepřistoupila. Kdyby to zakázala podnikům a řekla by ne, žádné kvóty nebudou. Ani 40 tisíc, ani 19 tisíc ročně z Ukrajiny nebudou žádné kvóty. Jestli chcete na těch 500 tisíc mít zaměstnance, tak je zaplaťte odpovídajícími mzdami. A firmy by se zděsily. Protože by nemohli už platit 14 tisíc, 15 tisíc hrubého s drzým přiblblým úsměvem těm lidem. Museli by jim dát 30 za tu pracovní pozici. Nebo 35 tisíc hrubého. No a myslíte si, že ty nadnárodní fabriky těm lidem na těch pracovních pozicích dají takovéto odpovídající mzdy, které by odpovídaly třeba mzdám ve výrobě tady v Německu? Myslíte si, že dají? Nedají. A vláda Andreje Babiše ví moc dobře, co by se stalo. A to není tajemství, to je pravda. Pokud by ty kvóty nebyly, tak ty firmy, ty fabriky by se zvedly a odsunuly by svůj cirkus do východních zemí, jako je Bulharsko, Rumunsko. Takže to funguje tak, dámy a pánové, že majitelé těchto nadnárodních montoven v České republice přijdou za vládou a řeknou, vy nám ty kvóty schválíte, protože jinak celé naše podnikání odsuneme na východ a nebudete mít ani ty minimální zatracené mzdy, nebudete mít nic. A když to takhle položí do této roviny, ta vláda nemůže nic dělat. Oni jí dají nůž na krk. Tímhle způsobem. Takhle fungují globalčiky. Však to, myslíte si, že takhle to funguje jenom v České republice? Takhle to funguje ve všech východních zemích. V Polsku, Maďarsku, na Slovensku. Všude to takhle funguje. Úplně stejně. To znamená, ta montovna tam má nějaké pracovní pozice, má tam nějaké zaměstnance, kteří pracují pro agenturu ve skutečnosti, ani to nejsou kmenoví zaměstnanci. Oni můžou ze dne na den s agenturou ukončit kontrakt, rozšroubujou tu halu na kousky, na šrouby, na nosníky, normálně naloží na nákladňáky a odvezou celou fabriku od 1500, od 2000 kilometrů někam dál na východ. Nebo na jeho východ. To je jedno. No a takový je proces. Takhle je to nastavený. Takže nasunování jako těchto neuvěřitelných jako čísel pracovníků z ciziny je de facto indukcí chudoby. Indukcí nízkých mest. No a vy se potom nemůžete divit, že nejsou byty. No protože vytváříte protitah na miskách vah do takové míry, že na jedné straně přibývá počet obyvatel v České republice na jedné straně vah. Přibývá. No a na straně druhé se nic neděje s objemem vyplácených mest. Ty mzdy jsou stále nízké. To znamená, ta miska vah nevyváží objem nasunovaných lidí a takzvaných žadatelů a zájemců o bydlení, když jsou tak mizerně placení. To znamená, když jsou mizerně placení, nemůžou si dovolit vlastní bydlení, nemůžou si dovolit hypotéky, nemůžou si dovolit dokonce už ani nájmy. Takže bydlí u rodičů, pokud je to možné vůbec. A když ne u rodičů, tak bydlí někde na ubytovnách. Jenže co se stane s cenami bydlení na ubytovnách, když bude nasunováno tolikle cizinců a gastarbeiterů? No ta cena na ubytovnách půjde obrovsky nahoru, protože cena ubytovacího zařízení obrovsky vzroste. Protože zájem o to ubytování bude obrovský. Nemůžete těch 40 tisíc migrantů, pracovníků, gastarbeiterů ročně
ubytovat někde pod mostem. Takže bude vytvořen tlak na současnou ubytovací infrastrukturu v České republice. Velmi výrazně. No a kde hlavně výrazně? No hlavně v těch největších městech, tam, kde dneska je největší krize s byty. No tak ta krize bude ještě větší, ještě více se prohloubí. Ještě více. No a když mají lidé neustále jenom čtvrtinové mzdy, no tak si nemůžou dovolit ty hypotéky a nemůžou si dovolit platit ty přemrštěné ceny za hypotéky a ceny nemovitostí. No proto se děje to, že logicky developer si řekne, lidi tady pořád mají nízké mzdy, tady přibývá lidí a my, když začneme stavět více bytů, to je sice super, to je krásné a pěkné, tak ty lidi stejně na ty byty nebudou mít peníze. Takže ten developer řekne, dobře, budeme stavět byty, ale jenom tu část, jenom omezenou část těch bytů, o které víme, že si najde své bohaté kupce. Ale nebudeme stavět nájemní bydlení nad tu úroveň, o které my víme, že nám ponese zisk. To znamená, oni postaví nějaké zařízení například pro agenturu, která vozí do České republiky gastarbeitery a pro tuto firmu postaví, já nevím, panela. A bude určený pouze pro migranty, pouze pro tady ty pracovníky, ale nebude to nájemní budova pro široký trh. Zkrátka, chápete, na tom volném trhu, kde neprobíhá státem garantovaná výstavba, musí být nastavená velmi silná komerční a státní regulace, protože jinak se stává trh s nemovitostmi nástrojem velmi silné spekulace ve všech zemích. Konec konců tady v Německu to vidíme nejlépe. Hlavně tedy ve městech na východě nebo v bývalém východním Německu. Tam je to úplně nejhorší. To znamená, spekulace s byty, nové byty se úmyslně nestaví a úmyslně ty nové, které jsou postaveny, tak se v nich nikdo neubytovává s cílem spekulace. To znamená, tím, že ty byty nevrhnete na trh, že si je takzvaně držíte a jsou prázdné, jsou neobydlené, tak tím vzrůstá na trhu cena těch bytů do obrovských výšin, protože lidé chtějí a chtějí a chtějí kupovat, ale není a není a není. A tím pádem roste cena. Oni to sledují a když dosáhne po dvou letech určitého maxima, kdy vědí, že to je tak už tak šíleně vysoké, že ta cena už dál neporoste, tak v té chvíli oni ty volné a držené byty pustí na trh. A ti lidé se o to porvou. Jenže problém je v tom, že přeplatí ten byt třeba i trojnásobně, dokonce čtyřnásobně v Berlíně. Přeplatí cenu. Co to znamená? No ve chvíli, kdy ten byt koupíte, tak ho nikdy za tu cenu už takhle neprodáte. Je neprodejný za tu cenu. V okamžiku, kdy ho koupíte do soukromých rukou. V tom okamžiku totiž se ten byt stává součástí volného trhu. V okamžiku, kdy investiční fond ho pustí a prodá vám ho v tom okamžiku, je volným bytem. Vy ho můžete kdykoliv prodat. Ale nikdy ho za ten čtyřnásobek té kupní ceny, co jste koupili, už nikdy ten byt neprodáte. Ano, prodáte ho se ziskem, to jistě, to samozřejmě. Ale vzhledem k tomu, že spekulace spadne směrem dolů, to znamená, že v okamžiku, kdy ten fond prodá všechny ty byty v těch dvou nebo třech panelácích, které vlastně zvyšovaly ceny bytů v celém okolí, a prodá je, tak cena bytů na dlouhé a dlouhé roky v daném okolí spadne na minimum. To jsou takzvané ty swap events, to znamená události, kdy se překlápí vlastně vývoj té cenové křivky směrem hluboce dolů, poklesává. Takže tohleto je riziko a nebezpečí té spekulace s byty, no a znovu jsou nějaké zákony proti bytovým spekulacím přijímány, navrhovány a chystány v České republice? No nejsou, protože o to není zájem. Mnoho poslanců v poslanecké sněmovně je členy realitních kanceláří, spolumajiteli, vlastníky realitních kanceláří.
mnoho poslanců, mnoho, jsme se zrovna dívali, to je polovina sněmovny je realitní kancelář, de facto mají podíly a tak dále a tak dále, takže jim to vyhovuje, oni by byli sami proti sobě, no a tím je to dané, zkrátka ti lidé nereprezentují vaše zájmy. Problém je v tom, že nejsou kádry. Nejsou kádry, které by reprezentovaly vaše snahy a vaše zájmy o občanská práva. Místo toho lidé potom tak různě zkouší a věří různým subjektům. Věří například tomu, že když někdo řekne a budeme dělat přímou demokracii z ulice, tak že tím se všechno vyřeší. No, bohužel nevyřeší, protože nejsou ty kádry. Ty kádry prostě chybí. Politické kádry, které by byly ochotné šlápnout na krk neziskovému sektoru. Chybí. Chybí kádry, které by byly ochotny šlápnout na vliv neziskovek do českého školství. Nejsou. A když jsou, tak jsou vyhozeni dokonce z pozice šéfa školského výboru, jako pan Klaus mladší. Takové jsou procesy. Nejsou lidé, kteří by byli schopni dělat a organizovat pronárodní demonstrace v počtech stovek tisíc lidí, jako to umí globalčiky. Nejsou prostě ty kádry. A nejsou ani zdroje na to, aby je uměli a mohli dělat. Zkrátka, ten boj Národní fronty, kdybych to tak měl říct, a to jako říkám v uvozovkách, nemyslím tu Národní frontu jako kdysi, ale můžeme říkat jako národní zájmy jsou nějaká Národní fronta, tak ta opravdu úpí pod obrovskými vlastně problémy a obrovským nákladem, řekněme, problémů, které není schopná alternativa, nebo řekněme pro národní ukotvení a národní strany nejsou schopny vůbec ani pojmenovat na to, aby je uměli řešit. Samozřejmě, tak. Že hned to ukončíme. No, jasně, přetahujeme. Já jenom chci říct a uzavřít tady ten segment našeho pořadu, že politicky, když se na to díváte, že co probíhá v rámci jednotlivých demonstrací, tak se musíte dívat na to, že realizace takzvané práce z ulice je do značné míry jenom výsledkem jakési neochoty všech ostatních lidí odporovat globalizačním procesům, které probíhají. A já se právě obávám, že těch 40 tisíc migrantů z Ukrajiny bude právě takovým tím lakmusovým papírkem a bude tou zkouškou, jestli ti lidé i po těch dlouhých letech, i po druhé světové válce, jestli stále platí na ně tady to pořekadlo nebo přísloví Reinharda Heydricha, že když lidé jako dostanou na žrat, tak ohnou záda a makají. Já když se dívám na ty kvality a nekvality potravin a na tu spokojenost lidí a na tu neochotu vystupovat z EU a na tu neochotu vystupovat z NATO a na tu naivitu všech těch takzvaně pronárodních politiků, kteří vůbec nechápou, co to znamená, když se řekne přímá demokracie, tak mám obavy, že to opravdu může skončit tak, že lidé vůbec nebudou reflektovat ani 40 tisíc Ukrajinců, nebude jim vadit ani 400 tisíc Ukrajinců a nebude jim vadit ani 400 tisíc Arabů. Protože zkrátka jim to vadit už nebude. Bude je zajímat jenom ten žvanec. No a někdo řekne, jestli je to správně. No, já to neodvažuji se jako hodnotit, protože ta materiální stránka věci, aby vaše rodina přežila, aby měla na svůj provoz, je čím dál tím těžší. A nemluvíme jenom o nedostatku bytů a o jejich vysokých cenách, když si chcete koupit byt. Je to problém s nízkými mzdami, je to problém s migrací a je to především problém s tím, že vaše zájmy v rámci voleb nedokážou reprezentovat kádry, které by sdílely hodnoty s vašimi hodnotami vaší rodiny. To je ten hlavní problém. Ale proto by bylo na dlouhou debatu, na to nemáme čas, dáme si přestávku, jednu písničku, Vítku, a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů.
Určitě. Martine, dáme si jednu písničku, to už máme připravenou, opravdu fakt jako jenom jednu a pak musíme, protože musíme ve 22.05 nejpozději končit dneska, bude po nás pokračovat další pořád, takže musíme dodržet časový plán, takže Martine, dáme jednu písničku a pak pojedeme na telefony, jo? Jo, jdeme na to. Tak, jo, znalosti. Uvidíme si, jestli tady pánové už jsou. Či nejsou, chtěli jednu krátkou píseň. Jsme tady. Pár. Dobrý, o vysílání jde. Tak je to vaše telefonní číslo, zmíním hned, 720 739 492, pokud ho ještě někdo nezná, jestliže tu je někdo takový a chtěl by tedy zavolat přímo do studia a položit nějakou otázku. VK... Já třeba to číslo neznám, Martine, ale já volat nebudu. Ty už bys ho měl notoricky znát. Já bych byl duplovaný, byl bych na druhou, byl bych pokládal bych dotaz na druhou ještě přes telefon a přes Skype. No, milí posluchači, prosím, volejte, protože potom budete volat těsně před celou, my opravdu nemůžeme, VK se bude snažit ty dotazy zkracovat, respektive jejich odpovědi na ně. Tak prosím, volejte nám tak, aby se dostalo skutečně na co nejvíce z vás. Protože máme jenom 3/4 hodiny, přece jenom ten čas není nekonečný, tak budeme rádi, pokud budeme mít maximum dotazů od vás. Martin, ještě nikdo nevolá? Ne, ještě ne. Nikdo nevolá, to nevadí. Tak máme tady dotaz, kterým vyplníme prázdné místo, pokud tady nikdo během něj nezavolá. A to je skutečnost, na kterou jsme se chtěli podívat i během předchozí sekce pořadu, předchozího bloku, protože zvláštní zpravodaj OSN proti mučení informoval novináře, že Julian Assange je v kritickém zdravotním stavu a podle všech známek byl vystaven systematickému mučení. Britská tajná služba chce podle všeho z Juliana Assange dostat přiznání, že WikiLeaks je projektem, který řídí Kreml a Vladimír Putin. Americké vyšetřovatelé prý zajímají uniklé e-maily o kauze Pizzagate z roku 2016, které odhalily napojení politických špiček ve Spojených státech na satanisticko-pedofilní skupinu Bohemian Grove. V jaké zprávy máme VK o Julianu Assangeovi a jaké svědectví vlastně vůbec podal ten zvláštní zpravodaj OSN proti mučení? Pokud nikdo nevolá. Nevolá, Martina. Volá, už ho mám volá. Na drátě, tak fajn, nedržte. Tak to jsi měl přerušit, jo. Hodně, to nevadí. Já jsem to přerušil tu. Aha, dobrý, tak svobodný vysílač, dobrý večer, můžeme. Dobrý večer, zdravím vás, Jaroslav z Vysočiny. Chtěl jsem říct tohle, co když se vlastně od Soroše domluví, přijdou za Babišem a řeknou mu, hele, když to položíš, tak my ti ty dotace necháme a on jako obchodník to opravdu položí a dostane se tam zase ta stará sebranka. No, dobře. Dobrý dotaz, děkujeme. Zdravíme do místa rodiště Miloše Zemana do Vysočiny. A mějte se hezky, díky. No, já děkuji za dotaz. No. No a samozřejmě, jako všechno je možné, tady jde spíš o to, že znovu, já jsem o tom přece hovořil, já jsem říkal, že je důležité, aby Andrej Babiš, nebo že Andrej Babiš se může dostat do situace, že si začne zjišťovat, jestli se mu vyplatí být v té politice. Jestli se mu spíš nevyplatí takzvaně vrátit se k biznesu a nedělat problémy velkým klukům a velkým hochům. Problém je v tom, že jakmile on jednou vstoupí do té politiky, tak se z ní vystupuje velmi těžko, protože pravda je taková, že velká část vlastně toho úspěchu Agrofertu byla od roku 2004 založena právě na dotaci. A ty dotace po tomhletom skandálu, kdyby odstoupil právě kvůli dotacím, tak už ty dotace nikdy nedostane a nikdy na ně nedosáhne. Protože tím by přiznal chybu, tím by přiznal vinu. A už ani EU by mu nikdy dotace dát nemohla. Nikdy. Takže on není v situaci, že on by mohl přijímat někde nějaké nabídky a někde nějaké tajné dohody, že by řekli, hele, my ti necháme dotace a ty budeš z politiky. V téhle chvíli už to tak nejde. O němu to možná nikde není napsáno, že to tak nemohlo být, že třeba v minulosti mu to třeba někdo mohl takhle nabízet. Že mu to mohli naznačovat, že hele, když ty nepůjdeš do té politiky, tak jako bude to všechno all right, ale v téhle té chvíli mi to připadá, že už je to zatím zenitem. To je za horizontem daleko a teď už vlastně není ani cesty nějakého dojednávání. To je moc daleko. Podle mého názoru teď už o žádných nabídkách už to teď vůbec není v této chvíli. Dobře, tak máme dobře. Dalšího? Ano, další hovor, svobodný vysílač, dobrý večer.
Dobrý večer, Eva. Já jsem se chtěla zeptat, nejprve vás teda zdravím všechny. Chtěla jsem se jenom zeptat, teďka papež učinil nějakou změnu v modlitbě, v té hlavní modlitbě v Otčenáši. Myslíte si, že to je jenom začátek a pak bude pokračovat a ten Otčenáš už bude vypadat úplně jinak? Nebo že se spokojí jenom tady s tím letím? Děkuji, nashledanou. Prosím vás, paní Evo, o jakou změnu konkrétně? On tam uvádí, tam je v té modlitbě a neuveď nás v pokušení. A on se papež pohoršuje, najednou po 2000 letech se pohoršují všichni, nebo on se pohoršuje, že teda, jak si máme my myslet, že teda Bůh je tak špatný, že nás uvádí v pokušení a že by tam měla být ta formulace nějak jiná. Dobře, no. Že teda budeme my tak silní a že se nenecháme uvést do pokušení. Dobře, děkujeme. Ano, děkujeme za zavolání, paní Evo, mějte se krásně. Tak. No, já děkuji za to. Samozřejmě, že jsem to zaregistroval, protože to je velká kauza i tady v Německu, protože křesťani jsou takzvaně na nohou. No proč? Je to normální, protože současný papež je antikrist. Současný papež je posedlý Bálem, je pod vlivem rohatého a on ničí křesťanskou církev. On ničí křesťanský stolec. Že jsme o tom několikrát hovořili. Vůbec ani na okamžik nepovažujte současného papeže za takzvaného hlavního pastýře křesťanů, protože on je antikrist. On je posedlý. Proto on myje mouřeninům nohy. On myje migrantům nohy. On jim líbá nohy a on se snaží zdiskreditovat Otčenáš a nahradit tam tu formulku, že neuvej nás pokušení a zbav nás od všeho zlého, nahradit formulkou a dej nám tu sílu, aby jsme nepodlehli pokušení. To znamená, on to chce jakoby nastavit tak, nebo zaonačit to tím způsobem, že dneska prý ta modlitba říká, že Bůh je jakýsi šprýmař, který vystavuje své ovečky nebezpečí a testuje je a zkouší je, jestli odolají pokušení. No ale pozor, přesně takhle to je. Přesně tak je to v Bibli. Na tom je Bible založená. Bůh tedy testuje a zkouší víru svých následovníků. To znamená svých, řekněme, to, co on stvořil, tedy podle té liturgie, že během stvoření světa, takže on je zkouší, jestli mu zachovávají víru Boha. To znamená, staví předměty překážky a tak dále. No a papež to teď chce změnit, jakože on je dokonalý, že on je svatý. No ale to je samozřejmě, to je ta forma takzvaných model. Modly nemají žádnou chybu. No a modlářství je jeden z největších hříchů. Modlářství. Protože Kristus říkal, nevěřte modlářů. Modláři jsou ti, kteří mají sošky, bůžky, kteří jsou dokonalí. A není tam žádná chyba. To znamená, pozor, současný papež je antikrist a on to dělá velice chytře. On se snaží podkopat hlavní pilíře křesťanství. To znamená to navrtávání těch hlavních atributů křesťanství, jako je Otčenáš, navrtávání a rozvrtávání. No a kdo dělá navrtávání a rozvrtávání a odkusování? No to dělají přece termiti. No a pokud jste četli nedávno můj článek o termitech, tak víte, kdo to jsou termiti. A pokud jste ten článek nečetli, tak se ho přečtěte. Je to ta německá bajka stará, která popisuje o tom ten příběh, to přirovnání, jak termiti rozežrali celé město, aby si mohli v hlubokém lese postavit velký hrad. To přirovnání k jistému etniku. Takže to je přesně ono. To znamená pomaličku rozežírat nějakou kotvu, nějaký pilíř, no a Otčenáš je pilířem křesťanství. Takže pomalu rozežírat, pomalu jako termiti. No konec konců není divu, že vlastně oni, když ho vyfotili, teď nedávno při Orbi et Orbi, jak byla modlitba, tak oni ho vyfotili
tím speciálním fotoaparátem a oni vlastně tam ukazují to video, to YouTube, možná, že to je manipulace, já nevím, já neměl čas to nějak probírat, ale normálně rohatej má takovej stín za sebou, který se mu drží okolo krku, okolo papeže. Takovej divnej stín, rohatej, jako je na něm přilepený. To znamená, on je posedlý démonem. Papež. A pokud jste se třeba dívali na velice brutální film, kultovní film, možná ho znáte, možná jste ho viděli, je to vlastně trilogie, tří díly za sebou, tři různé filmy, první, druhý, třetí, Insidious, tak na minimálně na jeden z těch dílů se podívejte, jak vlastně vypadá v podstatě posednutí toho člověka. No, je to jako natočené sice volně, není to podle reálné události, například takzvaný horor z Amityville, ten je natočený podle skutečné události, ale Insidious je opravdu jeden z dobrých dokumentů nebo filmů zfilmovaných, který je sice jako horor pojatý, nicméně tam pěkně ukazuje, jakým způsobem tyhle ty entity fungují, to znamená, oni posednou toho člověka a jakoby přilepí se do jeho těla nebo se snaží přímo vyhnat duši z člověka a nedovolit mu se vrátit a tak dále, tak dále. No a jak vyfotili papeže, tak on je skutečně antikrist. Otázkou je, jestli on je jenom posednutý a nebo jestli je přímo rohatý, který je převtělený do těla papeže. Protože oni jsou vystaveni, kardinálové, než se stanou papeži, obrovským zkouškám. Obrovsky. Které jsou zapovězené, o kterých se nesmí hovořit, znamená, musí odolávat démonům ve zkouškách prostě víry a tak dále, a tak dále. Někteří to nezvládnou. A někteří během těchto zkoušek jsou posednuti. A pokud se to nezjistí, tak oni usednou na stolec jako antikrist. Teď je otázkou, jestli kardinálové to vědí, nebo to nevědí, anebo to vědí, ale chtějí to ututlat a chtějí počkat, až bude zvolen nový papež a jestli do té doby vůbec neudělá nějaké další zlé kroky a tak dále. Tohle by bylo na dlouhou diskuzi, každopádně pozor na současného papeže. Současný papež dělá kroky, které jsou kroky antikrista. Podpora migrace, ke které se on vyjádřil, a podporuje migraci, podporuje arabskou migraci do křesťanských zemí. To jste možná zaregistrovali teď o Velikonocích. No to je katastrofa, to je tragédie. Takže to je nebezpečná postava. A takhle bych to vlastně uzavřel, až to bychom na další otázku. Dobře, dobře. Tak, další volající by měl být ještě na telefonu. Dobrý večer, Svobodný vysíláč. Dobrý večer, tady posluchačka z Prahy. Já mám ještě k tomu panu Andreju Babišovi takovou poznámku a chtěla jsem se zeptat, jestli pan VK se tím zabýval nebo nezabýval a jak to hodnotí. Já si myslím, že u toho pana Babiše je problém v tom, že jakákoliv podnikatelská aktivita, která není dotovaná, u něj končí vlastně v červených číslech a bankrotem. Týká se to jak jeho průhonické restaurace, tak se to týká jejich, co mají řeznictví, pražské řeznictví nebo nějak, tak se to jmenuje, vlastně co nepodléhá dotacím, co nedostává dotace, tak vlastně prohospodaří majetek. A tenhle aspekt by mě zajímal, jestli se tím prostě někdo zabýval a jestli vlastně to někdo zmonitoroval, protože potom stát řídit jako firmu je problém, protože to musí být stát dotovaný. A bohužel stát dotovaný není. Tak děkuju. Budu poslouchat. Děkujeme, děkujeme za skvělý dotaz. Zdravíme do Prahy. Já jenom, Martine, tě poprosím, kdykoliv někdo začne volat, respektive dovolá se, tak hned to piš do toho interního chatu. Jo, zkrátíme to. Já budu velice rychleji. Samozřejmě, že pokud je to tady to, já jsem to ani nějak jako neskoumal, nebo nějak podrobně jsme to neprohlíželi, ale pokud by to teda bylo jako v obecné rovině, tak by to znamenalo, že Andrej Babiš de facto je přímo závislý na dotacích takzvaně per se. No a to znamená přímo doslova a skutečně případ od případu je závislý na dotacích a vybudoval na tom de facto celé své impérium. On by nebyl jediný, protože takhle se chovají velcí oligarchové v celé Evropské unii a není jedním z nich je třeba Silvio Berlusconi v Itálii, který je úplně kompletně závislý na evropských dotacích. Takže je to možné. Je to možné, že když on přijde o všechny dotace, tak Agrofert skončí a zařve 50 tisíc, no oni dokonce říkají 75 tisíc pracovních míst v České republice, pokud by takzvaně zařval a padnul by Agrofert.
Takže to je otázka. Máme další dotaz? Ano, ano. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, tady Karel. Chtěl jsem se zeptat pana VK, jestli si myslí, že současné Německo je skutečně sekulární stát, protože vlastně Němci, oni vybírají tu takzvanou Kirchensteuere, což vlastně každý, kdo vydělává, tak se k tomu nějakým způsobem k tomu musí přihlásit a v podstatě často jeho platu jde na financování těch různých církevních spolků a bohužel včetně muslimských vlastně spolků, kde se z toho platí teda nejenom křesťanský kardinálové, ale i imámové. A další věc, to mi říkal vlastně jeden kolega, který mu děcko chodí prostě už do první třídy a tak dále, tak vlastně on naštěstí vyrůstá v takový docela bohatý čtvrti, takže jako tam nemají žádný čmoudy, který by tam s nima chodili do té třídy, ale oni už je v té první třídě rozdělají prostě na protestanty a na katolíky a oni mají povinnou výuku náboženství na základní škole a on prostě říkal, že tam tu dceru prostě ač teda sám je budem křesťan, ale už trošku prokouknul, tak říká, že prostě jí tam posílat nebude, takže ta jeho dcera tam sedí někde po straně během té hodiny náboženství, dělá nějaký domácí úkoly a ty ostatní děcka prostě už se tam indoktrinují takhle od malička. Takže to si pan VK o tom myslí, takže děkuju a budu poslouchat na shledanou. Dobře, děkujeme. No, sekulární systém, samozřejmě, že tady je jako sekulární systém, to je jisté. Něco jiného jsou ale procesy islamizace Evropy. Pozor, to nemá se takzvaně s teokracií, to znamená s vládou náboženských skupin, nic společného. To znamená sekularizace státní moci a odluka státu od církví, samozřejmě je stále daná, je definovaná a nijak se nezmění. Problém je někde úplně jinde. To znamená, jestliže je zahájen kalergiovský proces islamizace Evropy, tak jsou přijaty sekulární procesy řízení k tomu, aby tato náboženská, včetně tedy náboženství, nábožensky založená indoktrinace a islamizace byla dokončena, byla nastartována, aby byla provedena, byla dokončena. To znamená, je to civilní proces, není to náboženský proces, islamizace Německa, islamizace evropských zemích je civilní, sekulární proces. Jehož výsledkem tedy bude nasunutí náboženských systémů řízení, ale ten proces nasunování je čistě sekulární. Leda, že byste věřili tomu, že sionistický systém světového řízení je teokratický nástroj řízení. Samozřejmě tomu nevěříte, takže to je jasné, to je samozřejmé. Ale každopádně víme, kdo řídí globalizaci, víme, kdo řídí kalergiovské procesy a tím je to dané. To znamená, že v rámci takzvaného světového systému řízení skrze sionismus dochází vlastně k islamizaci celé Evropy a je to čistě sekulární proces. Dobře, máme další hovor, tak svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jarda z Hradce Králové. Prosím o komentování návštěvy Donalda Trumpa ve Velké Británii. Děkuji a budu poslouchat. Dobře, děkujeme. No, já děkuju. No tak časově to vyšlo úplně dokonale, protože Nigel Farage a silně protiunijní strana, jeho strana, takzvaně pro Brexit, vyhrála evropské volby, to znamená Donald Trump okamžitě se aktivizuje a jede si přihřát svoji polívčičku a nezapomněl a neopomněl samozřejmě se setkat i s britskou královnou z jejich, řekněme, poskvrněného rodu Saxe-Coburg-Gotha, tedy pod krycím označením Windsor, takže oni měli se další schůzku, zase spolu povídali a tak dále a tak dále. Mělo to různé velké přesahy, které by jsme mohli okomentovat a tak dále. Nicméně to hlavní téma je nastavené tak, že Donald Trump se snaží si připevnit a připojit
Velkou Británii a některé procesy, které probíhají v Británii, k systému a konceptům řízení takzvaného domu, nebo můžeme tomu takto nazývat jako dům Jehuda. To znamená, on je kandidátem Chabadu Lubavič, Donald Trump, stejně jako kandidátem je Vladimir Putin. A všechny procesy exitu, které probíhají v Evropě, Brexity, Chexity, Frexity, všechny možné exity, všechny tyto procesy, které proběhly, probíhají anebo v budoucnu proběhnou, tak jsou řízeny systémem de facto oné války mezi Židy a Židy a tyto procesy exitu jsou řízeny takzvaným Světovým židovským kongresem, který je ve válce proti světovému sionismu. To znamená o těch, o kterých jsme hovořili právě před chvílí. Takže teď v podstatě momentálně v této chvíli hoří a běží válka o Velkou Británii. Jakási skrytá, která není vidět. Nepadají bomby, nejsou letecké nálety, ale teď právě probíhá válka o Velkou Británii. To znamená, jestli její kontrolu nad ní uchopí a ovládnou znovu sionisté, to znamená, kteří chtějí používat procesy sionistického řízení, a nebo se povede a podaří světovému židovskému kongresu, to znamená kongresistům, se připojit nebo připojit Velkou Británii k onomu antisionisticky globalizačnímu kolosu, který by měl být definován na takzvané ose východ-západ, který by měl být v Evropě zastřešený právě systémem řízení Berlín, Moskva, Peking. Je to otázkou, jestli se jim to povede, válka mezi oběma větvemi, nebo oběmi větvemi židů běží na plné obrátky. Pokud sledujete naše pořady, tak víte, o čem je řeč, takže takhle bych na to odpověděl. Dobře, dobře, tak další hovor už máme. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Lenka. Já bych se chtěla zeptat pana VK, jestli má nějaký tip, kdo bude po Junckerovi předsedou Evropské komise. Jestli to bude Merkelová, jak se o tom psalo už asi před půl rokem. A druhá otázka, jestli si pan VK zapamatuje dvě. V Německu se údajně začínají podniky připravovat na hospodářskou krizi. Už tam přijímají nějaké opatření. Tak jestli o tom něco pan VK ví. To je všechno. Dobře, děkujeme. Děkujeme, no. No to snad, no, já vím, no, to nejsou dobrý zprávy, hlavně pro mě. Ale... jak říkám, krize, no doufejme, že nebude, no, doufejme, že nebude, že nepřijde, i když samozřejmě nejvíc, co teda, jako pokud bych měl mluvit teda z nějakého hlediska, řekněme, jako podnikatelských zájmů, tak nás děsí obchodní válka mezi, řekněme, tady Německem nebo obecně Evropskou unií a Spojenými státy. To je jako černá můra, to jednoznačně. A jako firmy, které jsou daleko více závislé na vývozu do USA, tak opravdu trpí. Jako Trump, to je katastrofa pro globalizaci. Naprostá katastrofa. To vám jako řekl. Proto všichni ho nenávidí. Kompletně všichni. Já neznám v okolí někoho, kdo by měl v oblibě Trumpa. Všichni by mu nejradši podřízli krk. A doslova, jako opravdu. Takže on je největším nepřítelem globalizace. Největším. Opravdu, tady nenajdu nikoho, kdo by měl pro něho jediné dobré slovo. Každopádně, jestli tohleto bude nějakým způsobem nastavené do takové míry, že by ta krize obchodní teď v Evropě byla nějakým způsobem indukována čistě jenom obchodní válkou nebo jakýmsi tlakem mezi Evropou a Spojenými státy, já si tím právě nejsem jistý, protože samotná spotřeba v Evropě je do značné míry jakoby indukována takzvaným koeficientem spotřebitelské koupě schopnosti. Více než exportem do neevropských, neunijních zemí. Jinými slovy, pokud lidé více kupují, tak německá ekonomika, v Evropě, obecně v Evropě myšleno, tak tím více německá ekonomika roste. Problém je v tom, že postupně se začíná spotřeba zpomalovat, a to i v Evropě, nejen ve Spojených státech, ale i v Evropě, a tohle to může být velký problém. V horizontu 18 měsíců, přibližně.
To znamená zpomalování nákupů, zpomalování produkce, zpomalování spotřeby. Tohle to já opravdu vidím jako velkou hrozbu. A to by samozřejmě dohlehlo zpomalení německé ekonomiky na český průmysl naprosto jednoznačně, to je veřejné tajemství, to je naprosto jisté. No a co se týče ještě Merkelové, nebo kdo bude novým předsedou Evropské komise, to je věštění z křišťálové koule, bude to samozřejmě někdo, kdo bude velkým horlivým kandidátem smlouvy z Achenu. To bude někdo z nich. Já bych si typoval, to si můžu typnout, někoho z frakce ALDE, která hodně posílila od SPD, od socialistů v Evropském parlamentu, tam nevím, tam oni nedopadli dobře. Myslím si, že se bude rozhodovat mezi ALDE a lidovou frakcí zcela jednoznačně a tam bude zase nějaký vybraný nějaký kádr, který bude hlavně tady úředníkem a nebude klást odpor plánu federalizace Evropy. To o tom jsem přesvědčený. Hele, akorát nový hovor, tak výborně, jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Tamara. Já vás moc zdravím všechny. Já jsem se chtěla zeptat také křišťálovou kouli, jak říkal pan VK, strana jednoho muže a tak. Tak ten pan Václav Klaus mladší zakládá tu stranu. A mně připadá, že by tahle strana mohla být jako strana těch opravdu těch názorů, ne, že by šli za tím krásným šéfem, nebo tak já nejak to mám říct, já se tady do toho motám. Jen bych chtěla vidět názor pana VK. Děkuju moc. Dobře, děkujeme, Tamaro. No, já děkuju za dotaz. No ano, já jsem také zaregistroval, že Václav Klaus mladší chystá nějakou novou stranu, nevím, jestli už je založená, nebo ji teprve chystá, nevím ani, jak se bude jmenovat. A hlavně a především, ale vůbec neznám její chystaný plánovaný volební program. Já nevím, Vítku, jestli už ty jsi se dostal k jejich volebnímu programu, jestli vůbec ještě existuje, nebo už existuje. Nevím, VK, ale jenom mě zarazila skutečnost, to je takové zajímavé, protože 10.6. má být představena tato strana v kongresové hale. A je to takové zajímavé, já nevím, jestli to je přímo nějaký záměr, nebo jestli to je opravdu velká náhoda. 10.6. má být představena tato strana Václavem Klausem mladším v kongresové hale. A přesně toho 10.6. má být kopnuto motykou do země v rámci výstavby židovské osady v Palestině, potom Trumpovi pojmenované, jo, jak byla ta aféra. Tak to je přesně ten den, jo. Já nevím, jestli je to teda náhoda, jo, ale je to přinejmenším zajímavý. No, já nevím, jestli 10.6. zase není astrologické datum nějaké významné. Já to nesleduju, jestli náhodou není úplněk, nebo jestli měsíc není v novu 10.6., nebo tam není nějaký transcendent, ale to byste se nesměli ptát mě, já tomu vůbec nerozumím. To byste se museli zeptat třeba pana Boudyše, který se o to zajímá, aby třeba rozanalyzoval 10.6., jaké třeba z hlediska astrologie to datum, co pro co je to dobré, pro co je to negativní a tak dále, a tak dále. Já si myslím, že náhoda to není. De facto každý, kdo zakládá stranu, tak si dává velký pozor na to, aby vybral dobré datum. To je to, každý si na to dává obrovský pozor. Takže ano, něco v tom bude skryto. Nějaké datum, něco, nějaká symbolika, nějaký odkaz, nějaká souvislost v tom určitě bude a já věřím, že se to určitě dozvíme od některých odborníků, kteří nám třeba řeknou, že tam je třeba nějaký odkaz na nějakou takzvaně nějaký symbolický přesah k něčemu nebo do něčeho. Ale bude to asi zajímavé zjišťovat nebo zjistit, jaký bude volební program, do jaké míry tam bude vliv otce Václava Klause staršího, ex-prezidenta. To by mě opravdu zajímalo, to bude velmi zajímavé potom si ten volební program pročíst a podívat se na něj, co vlastně bude ta nová strana prosazovat. Dobře, dobře. Tak, čekáme na další telefon.
Tak když někdo zavolá, tak já bych jim doplnil, že Klausovo hnutí sídlí v pražských Vysočanech ve stejné budově, ve které působí Klausův think tank Centrum pro občanské svobody. V jeho výboru sedí například ekonomka Hana Lipovská, která se na politice Klausova hnutí také podílí spolu s Klausem mladším Centrum pro občanské svobody. Zakládal občanský demokrat z Prahy 6 a majitel PR agentury CR, jak oni se jmenují, CR Group, nebo nějak tak, Tomáš Jirsa, tak ten se tam taky bude podílet. Mezi nejbližší spolupracovníky Klause mladšího v jeho hnutí patří poslankyně Zuzana Majerová-Zahradníková, která z ODSky vlastně odešla, že nedávno krátce po Klausově vyloučení. No a v té Klausově straně figurují další lidé, například kardiochirurg Jan Pirk, co by garant kapitoly zdravotnictví. Mimochodem Jan Pirk pomáhal v předminulé prezidentské volbě kandidátovi Janu Fischerovi, no, a po volbách potom řešili jeho obří dluhy a tak dál. Dál potom lékař a bývalý poslanec ODSky Boris Šťastný, ekonomka Markéta Šichtařová tam bude, nebo šéf Madety Jan Teplý starší, garant pro zemědělství bude. Spolupráci naopak odmítl třeba historik a spisovatel Vlastimil Vondruška, toho jsem tady měl také před časem rádiu na Svobodném vysílači, ale s tím, že Klausův projekt podporuje. V novém hnutí má mít postavení také otec Václava Klause, bývalý prezident, ten by se měl stát garantem pro oblast zahraničí. To znamená, on tam bude figurovat, Klaus starší v té straně, a Klaus se taky snažil lanařit i Ivo Valentu, který v Senátu reprezentuje stranu soukromníků, ale je v senátorském klubu ODSky. No a zaměstnancem Klause mladšího je vlastně jeho poslanecký asistent Daniel Kolář a tak dále. Tady nebudeme rozvádět. Máme další telefon. Ano, ano, jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. To je z nějaké Dálavy. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete? Já bych chtěla nejprve všem poděkovat. A tomu 10.6. jsou svátky svatodušní. To je jedna věc. A dotaz na pana VK. To je takový problém zlikvidovat neziskovky. Děkuji. Dobře, děkujeme. No, děkujeme. Tak děkujeme za upřesnění, no tak tím je to dané, abych to řekl. Tak jestliže 10.6. jsou svatodušní svátky, tak tím je to dané, tak to je logické. No a to je zajímavý signál. To je křesťanský signál. To je zajímavý signál, to ještě budeme muset rozebrat možná potom někdy v budoucnu. No a co se týče neziskovek, no, jestli je problém, no, technologicky není problém, ale není k tomu politická vůle. Jestliže není politická vůle odstřihnout od vlivu do politiky zahraniční politické subjekty, které takzvaně channelují, to znamená pomáhají skrývat vlastně toky svých financí a svých vlivů skrze neziskový sektor do politiky státu, a není ochota proti tomu zakročit, tak to znamená, že ti politici, kteří proti tomu odmítají zakročit, jsou nějakým způsobem buď ovlivněni, aby nezakročovali, to znamená, je jim vyhrožováno, že nesmí zakročit, jinak se něco stane. A nebo druhá možnost, mají něco s těmi neziskovkami, fondy, anebo architekty tohoto, řekněme, vlivového systému řízení, něco společné. Já když se tudíž na to podívám, tak vidím, že nikdo v poslanecké sněmovně v České republice, snad s výjimkou některých výjimek, opravdu, ale opravdu důsledně nechce proti neziskovkám vůbec zakročit. To znamená, ano, objeví se třeba některé poslanecké návrhy, nějaká rozprava někde, někdo řekne, že by bylo dobré to nějak omezit a tak dále, ale nikde to nevidím v nějakém hlavním úderném bojovém programu žádné politické strany. A to je velký problém. To znamená, buď ten strach je tak obrovský, že nikdo to nechce si dávat jako hlavní téma do volebního programu,
A když už si to někdo dá, tak si to dá jenom jako, někam, jako nějakou bok, jako bokovku někam bokem, jako jedno z témat, který zase není úplně klíčové a stěžejí. Já se obávám, že tohle to už ten případ dávno není. Jestliže cizí neziskovky a cizí systémy řízení se snaží svrhnout vládu, tak odpor a snaha o likvidaci vlivu neziskového sektoru na politiku by se měla stát prioritní součástí všech volebních partají a všech volebních stran, které to myslí s pronárodní politikou opravdu, ale opravdu vážně. Protože jinak se vytváří opravdu velké nebezpečí prorůstání cizích vlivových sektorů a cizích mocností do systému politického řízení v jednotlivých zemích. Ano, takzvané paralelní řízení moci v podstatě. Vedle legitimního vládního, řekněme, tak se je další paralelní řízení moci ještě vedle toho, které si organizuje svoji vlastní verzi demokracie. Tak máme další telefon. Máme svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Aleš z Prahy. Já bych se chtěl zeptat na věc, která ještě nezazněla, a to je současná schůzka Putina s Čínou. Na mainstreamových médiích bylo jenom o tom, že byla od Číny darována Rusku panda. Ale vím, že se tam jednalo o podstatně důležitějších věcech, které ovlivní celý svět. No, ano. Takže bych poprosil o komentář. Dobře, ano, děkuji za dotaz. Ano, ano. Máme hezký večer. No, tady ta schůzka samozřejmě, to nebylo jenom o pandě, já vím, že česká média se snaží o tom vůbec raději neinformovat, ale na té schůzce se dohodlo, že Čína a Rusko budou a zahájí s okamžitou platností vzájemnou obchodní výměnu a veškeré obchodování ve svých národních měnách bez účasti amerického dolaru. To samozřejmě okamžitě ovlivnilo asi kurz amerického dolaru, protože to je zoufalá zpráva, protože bude se to týkat dokonce i dodávek ropy. Takže ano, Rusko a Čína dali s Bohem ve vnitřním obchodu mezi sebou, jenom pozor, to je důležité, jo, to mezi sebou si dohodli, že budou používat své národní měny juana nebo RMB a ruský rubl. Takže tohleto oni si dohodli. No a ještě se tam dohodla jedna věc, velmi důležitá. A to zase nepotěšilo se Američany. Ruská vláda se dohodla s čínskou společností Huawei, že 5G sítě v Ruské federaci bude stavět a bude budovat právě čínská společnost Huawei. Bylo to dohodnuto, bylo to podepsáno na schůzce, na vrcholné schůzce. Takže mezi Čínou a Ruskem. Takže to jsou dvě základní věci, dvě základní informace. No a znovu vidíte, že se formují silové aliance. To znamená na jedné straně silová aliance Rusko-Čína, na straně druhé Spojené státy a jednotlivé vazalské země. A vytvářejí se jakési kontradikce, kontrapostavení, snaha o, řekněme, určitou konfrontaci a tak dále a tak dále. Nicméně pravda je taková, že všechny procesy globálního řízení jsou dnes nastaveny k tomu, aby moc současné americké vlády Donalda Trumpa byla eliminována na všech frontách. To znamená, jak na Blízkém východě, aby byla eliminována, jak v oblasti Iránu, jak v Číně, tak i hlavně a zejména v Evropě. To znamená snaha o rozbíjení projektu, amerického projektu Trojmoří. Jehož hlavní stavební součástí jsou země skupiny V4. Tím bychom se zase vrátili jakoby v oblouku zpátky k první hodině našeho pořadu. Takže vidíte, že to je všechno systémově propojené. Tímto bych to by tady uzavřel a pustili bychom dalšího volajícího, pokud tady máme. Zatím ne, čekám. A mám tady připomenutí od Jardy 10. června, tedy před 77 lety, začalo fyzická likvidace obyvatel Lidic a pak následné popravy a zničení celé obce, takže i toto je pro nás také zajímavé. To je zajímavé, Martine, potom v rámci těch konotací, proč je Václava Klause vyhodili z ODSky, tak možná takový skrytý vzkaz. No, bohužel. No, to je hodně zajímavé, no, to.
To má dokonce několika smyslový a mnohoznačně smyslový jako přesah. To je hodně rozhodné. Asi poslední hovor, ne? 54. Tak Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady MPX z Valmezu jako nejlepší nakonec. Takže za prvé, Putin dostal dvě pandy, za druhé, že Václav Klaus mladší. Tak teď to jak se vypadlo, nevím, co se děje. No já už vás slyším, ale vypadek jsem měl taky, nevím proč. Tak, takže tak dvě pandy. Pokračujte, Píku, pokračujte, pohodě. No, hlavně jsem se chtěl zeptat, jestli pan VK má nějaké aktuality z Kosova. A ještě jsem chtěl tak si neodpustit poznámku k Klausovi mladšímu, že zakládá nějakou novou straničku, to je úžasné, tím akorát rozbíjí vlastenecké hnutí. Tak jo, tak to se o mě zajímá. Díky, naschle. Děkujeme. Taky se těším, jak se začnu urvat o kost. VK, půjdej. Že, takže co se týče Kosova, tak já se obávám, že to by bylo na dlouhé, dlouhé povídání, protože znovu se ukazuje, že snaha o vznik takzvané kosovské armády za kurateli a podpory amerických neokonů představuje obrovské nebezpečí pro takzvané srbské etnikum na Kosovu. Tam se vytváří velice nebezpečná situace, kdy srbská armáda by mohla zasáhnout proti těm útokům, které probíhají ze strany kosovské policie proti srbským obyvatelům. Je to velice nebezpečná situace, nebezpečný stav. A co se týče samotného ještě toho tématu Václava Klause mladšího, já si nejsem jistý, že bychom měli označovat jeho novou stranu za stranu alternativní. Já se třeba mýlím, třeba ten volební program opravdu bude sakum, prdum, hadrum opravdu pronárodně, nebo to, co my nazýváme pronárodní kotvou. Ale já opravdu tam mám ty velké otazníky nad tím, jestli opravdu to nové hnutí, když tam vidím taková jména, jako je třeba paní Šichtařová, která určitě má dobré názory, tak tam vidím i některé lidi, jako pan Šťastný, Boris Šťastný nebo další, kde mi vyvstávají takové obrovské jako otazníky, blikající červeně, hrající všemi barvami, a nevím, co si o tom mám jako myslet, protože jestli tihle lidé jako mají garantovat proces nějakého vystupování z EU nebo z NATO nebo přetrhání jakýchsi vazeb s nadnárodním židovským, ano, můžeme říkat, bankovním kapitálem a takzvaně skrouhnutí vyvádění kapitálu a dividend České republiky a z velkých nadnárodních podniků do ciziny, zisky velkých supermarketových řetězců a tak dále. Takže jestli opravdu tato strana to bude mít ve svém volebním programu, tak by tomu asi měli odpovídat nějací kádři, kteří tyto hodnoty budou jakoby reprezentovat. Já si nedovedu představit, jako jo, některá ta jména, která se tam nachází, že by definovali nějakou národní kotvu. Rozhodně ne, když se řekne Boris Šťastný, že on by měl definovat národní kotvu. Já nevím, Pítku, jestli se na to díváš podobně, ale mi to připadá naprosto absurdní, takže nevím. Opravdu si myslím, je to můj názor, možná se mýlím, ale že to nebude taková národní strana nebo národně ukotvená, ale že to bude strana něco, čemu bychom řekli ještě dříve strana pravicová. A já se obávám, že dneska pravicové strany na volebním spektru nemají souzeno uspět. Protože globální procesy řízení posunuly na první prioritě volební elektorát svým myšlením úplně někam jinam. Dneska voliči nechtějí už vlastně pravicovou politiku. To by bylo na jinou diskuzi. Dneska mladí lidé nechtějí vůbec pracovat. Nechtějí pracovat rukama, nechtějí se živit prací. Což je nezbytné k tomu, když chcete prosazovat pravicovou politiku, která je založená na tom, nebo na myšlence toho, že ten, kdo pracuje tvrdě, tak si zaslouží mít velké peníze a dobře si žít. Pracovat tvrdě už dneska se nenese tohleto heslo. Work hard je dneska dokonce s takovou tou negativní konotací, že jenom jako, že dneska se prostě, oni říkají don't work hard, work smart. Američani. Jo, teď. Jako nová generace Američanů. Nepracujte tvrdě, ale pracujte chytře.
No a v tom už je hodně nosatého étosu mimochodem schováno. Ne? No kdo pracuje už tisíce let chytře? Různé úvěrové instituce, úvěry a tak dále, zisk bez práce a tak dále. No, to jsou jisté systémy nosatého řízení. Takže já opravdu tedy nevím, nechci to nějak rozebírat, ale opravdu si nejsem jistý, jestli nová strana Václava Klause bude opravdu alternativně národně ukotvená, jestli spíš nebude se snažit o jakýsi revival pravicové, tradiční pravicové strany, která ovšem bohužel už v dnešní době v roce 2019 přichází spíš jako anachronismus. Neznám stranu a teda neznám velkou skupinu lidí, která v dnešní době by byla ochotná hlasovat pro opravdu, ale fakt a opravdu tradičně pravicovou stranu střihu let 80. západní politiky. Nedovedu si představit, myslím si, že pokud by taková strana byla dnes založena, že nebude mít příliš velký politický dosah a vliv a ani úspěch. Takže já bych to tímto ukončil, máme 22 hodin, vidím, že jsme dosáhli našeho zenitu. Ještě jednou se omlouvám za to, že jsme dnes začali náš pořad skoro o 40 minut později. Opravdu se budu moc snažit, aby příští týden jsme začali přesně, nebo pokud možno skoro přesně po 19. hodině. Doufám, že naše informace, které jsme vám poskytli dneska, tak že vám otevřely opět nějaké obzory a další obzory budeme otevírat příští týden po 19. hodině opět ve spolupráci s Vítkem a s dalšími spolupracovníky Svobodného vysílače CS. Já vám dnes tedy přeji krásnou dobrou noc. Tak já ti taky moc děkuju za pořád, za tvé informace, za komentáře k aktuálnímu dění tohoto i předchozího týdne i do širšího rámce mezinárodního kontextu. A děkujeme samozřejmě, milí posluchači, i vám, že jste nám volali, že jste nám kladli dotazy, že jste adresovali a pokládali vaše otázky. Děkujeme Jaroslavu z Vysočiny, děkujeme paní Evě, děkujeme paní z Prahy, potom děkujeme panu Karlovi, Jardovi z Hradce Králové, Lence, Tamaře, paní s upřesněním okolo toho 10. června z Vatrušní svátky, Aleši z Prahy a MPku z Valmezu. Děkujeme vám všem, že jste nám volali, budeme rádi, když vaše, řekněme, případné působení na sociální sítě obohatíte nikoli multikulturně, ale o naše vysílání sdílením našeho pořadu, který zanedlouho umístíme na YouTube a do našeho archivu Svobodného vysílače. Zároveň chci pozvat vás i na příští týden od pondělka v 19 hodin tu přivítáme paní poslankyni z KSČM Hanu Aulickou Jírovcovou. To je místo předsedkyně sociálního výboru, budeme řešit dofinancování 2 miliardami sociálních služeb a ve středu tady přivítáme Luci Šafránkovou z SPD, Svobody a přímá demokracie, která je také místo předsedkyně sociálního výboru, téhož výboru a s ní budeme řešit důchody, zvýšení důchodů a budeme řešit také i cestu do Holandska sociálního výboru, ale i rodičovské příspěvky, takže příští týden bude takový sociální, řekněme. Tak, to je všechno, já vás zdravím, přeju vám hezký zbyt tak dne, víkend a příští týden, úspěšný start do něj. No a příští pátek se budeme těšit. Martine, moc ti taky děkuju a hezký večer. Tak je také, dámy a pánové, mějte se krásně naslyšenou a za chvilenku už tedy modlitba na posílení egregoru slovanství. Jdeme na to a dobrou noc.